Dneska tady mám speciální hru, která se jmenuje Hunter na Amigu. Je to z roku 91 a je to na jedné disketě. A je to GTAčko na Amigu. Něco takového. Akorát, že lepší. Jenže nikdy jsem to moc nehrál, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Navolil jsem si tam Amigu 1200, aby to chodilo rychlejš. No, snad to teda bude fungovat aspoň. Nemáme tady nějakou nesmrtelnost? Vypadá, že ne. Takže já se můžu přesunout na... Nemůžu, takže teď tady máme nesmrtelnost. Final verze. Nesmrtelnost nekonečno všeho. Benzínu, na životů, nábojů, času. Ten čas se mi tam nelíbí. Jdeme dál. Ježíš Maria. Pistole, bazuky, granáty, miny, časované bomby. Nějaký protiletadlový rakety nebo co? Ježíš Maria. Bomby? Co to je? Další stránka cheatů. Nekonečno nějakých časů, jo, hodin. Radarové jednotky. Nějaký knížky, mapy, medical kity, lékárničky. Kanistry na benzín. Ty světlice. Průzkumní jednotky, parašutisti, nebo padáky spíš asi, nepřátelské uniformy. To jsem ani netušil. Ježišmarja. Peníze, jídlo, diskety. Tohle ani nevím. Hack sauce. Hacknutý pily nějaký. Antibiotika, svitky, nějaký klíče. Pasy, nukleární zařízení a generálovy hlavy. Tak to jsem na to zvědavý. Chtěl jsem si tady začít ladit kameru. Pojede to, když nemám teďka označený to okno. A něco to dělá, tak to asi se objeví. Potřebuji něco nečerného. Dělá to divné věci. Moc se mi to nelíbí. Přeskakuje na disketě ze 17. tratě na jedničku a furt dokola. Ono se mi nezdá, se asi nerozjede, asi to budu se přehodit na tu pětistovku. Já jsem chtěl, aby to bylo plynulejší, ona přece jenom ta pětistovka na tu 3D grafiku není moc výkonná. No asi se to seklo, no. Sakra. Já to musím vypnout a spustit teda znova, ale nejdřív tam navolím teda Amigu 500, no. To bude asi cukatura. Tak uvidíme, no. Já jsem Amigu 500 nikdy neměl, takže já jsem měl 600 a pak 1200. Já nevím, na čem jsem to zkoušel. Nemůžu takhle to tady odpálit hned, musím to opravdu promačkat, co praví tlačítko. Aspoň, že je to všechno vyplý, že to nemusím všechno vypínat. Start. Tak teď se to snad rozjede, teď by to už mělo fungovat. Pohodě. Hunter. Já si teda posunu konečně tu kameru trošku, aspoň nějak od oka, aby byla stejná mezera na obou stranách přibližně. Tak já tady mám na myš zaměřovač, tady si můžu něco vybrat. Asi. Můžu nebo? No ještě to načítá. To asi jenom tak, tady se můžu zatím dívat. Já můžu surfovat, jezdit tankem, vrtulníkem, letadlem. Tomu ani já tomu nevěřím, ale asi jo. No, takže hlavní option, to je jako tohle. Zobrazit vojáka. Jsem já, jo. Připravený na akci. Jsem private. Nevím, co to znamená. Asi nějaký zelenáč.
kredit 0. Diskový operace, tady budu asi moc ukládat a načítat hru. Ano, to nechci. A demo taky nechci, takže já si dám start nový hry. A jaký hry mi to tady nabízí? Hunter, mise, akce. Já chci Hunter, já chci někde přežívat. Jestli je to teda ono, aspoň vypadá to tak. Napiš jméno. Nějaký zpomalený. Takže já jak mission 1, teď jsem řekl, že chci být Hunter. To byla možná obtížnost, jo. Ale nevím. Musíš najít jednu generálovou hlavu. To je dobrý úkol pro první misi, pro nováčka. Potom se vrať na základnu, než před jednou hodinou. Ježíš, ono je to ještě na dny. Před jednou hodinou dne 6, takže na to mám 6 dní. Ostrůvek. A základna. Tak to jsem já. No ale jak jsem předpokládal, tak je to hrozně cukatý. To já nechci hrát takhle cukatý. Takže to nejdřív vyřeším, než se to vůbec naučím. Já to nevyřeším. Do prčic to budu muset spouštět složitě znova. A všechno se znova nastavovat. Ale já to udělám, protože tohle je nekoukatelný. A ten pták tady dokonce lítá. A hezky cukatě. Ty můžu chodit. Můžu do vody. Já můžu plavat. A tady mám loď. Tady mám moji vlajku. Mám nějaký baráky. Pistoli mám. Kredity 0. Palivo. Čekat, tak to je. Co to mám? Nějaký satelit a padák. Život. Můžu na to kliknout. Já můžu mluvit, dávat něco někomu. Tady je všechno v té hře. Jsem tady sám, nemůžu s nikým mluvit. Někomu dám satelit. Jsem myslel, že jsem někam zahodil. Nikdo tady není. Dobrý. Co tady máme? Tady máme čas. Souřadnice. Tohle nevím. Tady to mám inventář. Dobře. Dva ptáci už se tady na mě slítli. No, ale jak já to udělám? Já to potřebuju... No počkej, mám to musí jít spustit na něčem lepším, když já jsem 500 neměl a hrál jsem to. No, takže já to budu díl spouštět, protože já si to chci zahrát plynulejší, to takhle nejde přece. Ale já teda zkusím tady dát nejrychlejší možnou emulaci. Jestli se to nezrychlí, ta hra, že nebude zrychlená, ale jenom bude plynulejší, tak je to dobrý. A jestli některé hry se bohužel ale zrychlejí a jsou pak nehratelně rychlí. Ale to zřejmě nebude problém této hry, takže teď by to mělo být absolutně plynulý. Akorát, že tady to zase nemůžu to nějak odmáčknout třeba, počkat, jak se tady používá escape. Myslím, že shift escape, jo, takže nic. Možná to tam bylo napsané, že jo, zmáčkni něco, aby ses dostal pryč okamžitě a nemusel to tady odmačkávat 10x. Zkusím to ještě, že bych urychlil nahrávání, ne, radši ne. Se podívám, už se to zase seklo, jo, už to přebíhá mezi 17 a 1 zase, takže to nejde. Ale já to musím nějak vyřešit, že jo, přece u takový cukatury nebudu, neskončím. Takže tohle to nepomohlo, takže ještě tady zapnu JIT emulaci. Musím zkusit, co zabere. Není tady někde něco napsaného? Teď se možná mohl zmáčknout pravý tlačítko, ale to asi těžko, že jo? Kliknu to. Zerník. Ne, musím to prostě asi odmačkat. F1 až F9. F5. Story current position, F10, warp na tuhle pozici, aha, jsou další cheaty. A já bych chtěl warpnout se přes tady to nastavování těch cheatů.
Teď se to zase sekne, že jo, to asi nepomohlo, to, tady temu AC. 17.1, 17.1, ano, nepomohlo. A když já to tady urychlím, to taky nepomůže. Ale taky možný, že jsem měl nějakou jinou verzi, určitě teda. Takže tam to třeba šlo, tak to budu asi vyhánět. Tak ještě zkusím tady Cycle Exact, správnou emulaci. To ale nebude zas tak rychlý. To bude náročný, pomalý. To bude asi stejně rychlý jako ta pětistovka. Správná emulace, takže pomalý. Uvidíme. No, na tom ostrově nejdřív prozkoumám ty baráky, kde asi nic nebude. Nasednu do lodě a někam pojedu. A hlavně bych se měl podívat na ty souřadnice, kde je domov, abych potom ten domov našel, když já nemám žádnou mapu. Až najdu tu hlavu, nebo jestli mám toho generála zabít, uříznout, hele, ono to jde, uříznout mu hlavu a jdu nejistý zpátky. To zkusím urychlit. 200 FPS. Dobrý. A teď ještě, jak to bude plynulý. Takže nová hra. Hunter, mise nebo akce? Hunter se mi líbí nejvíc. Někde si jen tak chodit. Co to zase je? A tohle je zpomalený. Tak jestli je zpomalený už tady to psaní, tak to nevidím moc dobře. Tak co? Je to plynulejší. Se mi zdá. Kaž. Zdá se mi, že jo, ale nic moc. Já nevím. No. Jenže asi lepší to nebude. Já to teda ještě vyzkouším speciálně. Asi uložím tuhle tu pozici, abych to potom nemusel celý zase startovat znova. A když se mi to nepodaří rozjet rychlejš, tak si ji nahraju. To bych musel se tady zjistit, jestli to ukládá. Hun. Uložit. Tak. No a teďka můžu zkusit akorát nastavit tam nějakou lepší Amigu. Dáme si to ještě s turbokartou. No to není asi. No je, 20ková turbokarta. A nechám tam všechno tohle jinak zaplý, uvidíme. To by mělo být ještě míň kompatibilní. Takže by to ještě míň mělo jít, takže to určitě zabere. No, já jsem mohl ještě na začátku vypnout nějaký cache, že jo. Akorát nevím, jestli to vůbec někdy něčemu pomohlo. To byla vždycky taková poslední záchrana u Amigy, když něco nešlo, tak to restartovat, držet obě tlačítka myši a vypnout tam různé věci a doufat, že to půjde, ale že by to někdy zabralo, to si teda nepamatuju. 17.1? Ano. Proč? Já to chci plynulý. Opravdu mám hledat jinou verzi? No tak tohle nejde. Proč to sakra nejde? Co s tím? No tak s tím nic nevymyslím. Tak dobře, dám tam 30ku turbokartu. Vypnu všechno, nechám to. Jenom 30ku. A nějakou fast RAM tam nedám. Jenom tam dám 1230, takže další nesmysl, ale tak zkusit se to musí. Já ještě ty myši jsem chtěl hodit, tak to zkusím potom. Takže ještě asi dva pokusy. Jo. Tenhle nepůjde, potom tenhle s myší a potom... Potom pětistovácký s myší. Ale nejrychlejší emulace. Seklo. No. Ale nějaká blbá verze asi. Takže zkusíme pětistováckou. Ta normálně funguje. Dáme tam nejrychlejší, to pak nefunguje. A dáme tam... Ono by to šlo ještě naladit jinou rychlostí, ale to teďka nevím, jak se dělá. A dám tam tu, ty myši. Tady to nemá cenu rozjíždět ani s myšma. Si myslím, teďka jsem... Ne.
Prčic. To bude na dlouho dneska. Já takhle spustím to. Držím myše. A jak to? To nefunguje. Tak počkej, to udělám jinak. Spustím to. Držím myše. Nestihnu to, že jo? Dobře. Takže odevřu nastavení. Restartnu to. Sakra, už jsem zase u té otázky. Restart nebo reset. Asi reset. No ono to prostě nejde. Mě to tam nehodí do toho menu. Jak je to možný? Co s tím budu dělat? Jak to, že to bootuje tak rychle, sakra? Proč tam mám to, tu rychlou emulaci, nebo co? Vůbec nestihnu nic? Moment, když tam tu rychlou emulaci vypnu, spustím to. To pomalinku nabíhá. Až teď to začne žrát disketu, ale já tady můžu držet ty myši stejně. A jde to, u pětistovky to vlastně nejde, tak co já tady dělám, Ježíši Maria. Což je ale ještě šance, že to půjde u té 12-stovce. 12-stovky, takže dám tam 12-stovku. Nedám tam to rychlý, protože to pak nestihnu. A ty to spustím a držím myši. No a je to tam. Vy to ještě nevidíte, než to naběhne, že jo? Naběhni. To je doba. No, takže tady, podíváme se, co tady máme. Tady nějaký opičárny. Vypnout cache. Display, originál. A to je všechno. Tak, teď to bootnu. Teď jsem na to zvědavý. Teď mám neurychlenou Amigu 1200 a vypnutý cache. Ne, 17.1. Ne. Ne, nejde. Nejde. Ale já to ještě nevzdám. Ještě se tajně podívám, jestli nemám jinou verzi. Narychlo. Jak se to jmenuje? Hunter. Ježišmarja, mám jinou verzi. Co je tohleto? Tohleto je FLT, Farlight, Dutek. Tak tu nechci. Nějaká německá, francouzská, to už vůbec nechci. A hele, Agafix. To půjde. A je to na dvou disketách, jak je to možný? To je zajímavé, oni z jedné diskety udělají dvě. Tak to chci, to si tam dám. Hodíme to tam. Tak. Jsem mohl aspoň tam nastavit nějaký ohle. Blablabla, fix pro Aga mašiny, jasně. Levá myš, abych pokračoval. Vlož game disk, když něco začne blikat, nebo co tam bylo? Ježíš, co to zase je? Degrader. A já se to právě chtěl upgradeovat. Do prčic. Tady mi to umožňuje nějak to všechno tady tu Amigu vylepšit. Nebo degradovat. Přežít reset, jo. Já to nechci. Já chci prostě to... Tak já to zavřu. Takže...
Vlož Hunter disk, když je degrader načtený a klikni na Run Boot Block. Pane bože. Remember, zapamatuj si, disable, unhook hard disk. Žádný nemám. Takže když mám připojený hard disk, tak to taky nejde. To je zajímavý. Dobře, takže run boot block. Takže znova ještě. Ne, ještě znova. Já si teďka tady, i tady na té Amize si nastavím nejrychlejší. I když to už by mělo stíhat dobře. A když jsme to měli úplně 60 fps. Teda 50. Asi. Tak, teďka už vím, co mám dělat. Ještě tu rychlou disketovku jsem si tam mohl zapojit. Urychlím to. Ježišmarja. Mám furt urychlený na 1000 fps. Run boot block. To je ono. Ale já jsem měl vyměnit disketu, že jo? Zase všechno špatně. Co když tam dám teď? Takhle se tam nedává, takhle. Tam. Asi to nenajde. Musím to urychlit. Ne. Tak ještě jednou. A teďka si tam zapnu tu rychlou disketovku. Tak. A to stejně i s rychlou disketovkou urychlím, aby to bylo rychlejší. No tak spustíme. Nespustíme. Dáme tam disketu 2. Počkám, až tam dodám. Už je tam dodaná. Spustit boot block. Takže na té první disketě byl jenom tady ten, tady ta opičárna, která se nějak procpala do paměti, jo, nebo co. A něco tam fixuje. A tady nebyla ta nesmrtelnost. A ji stejně nechci. Tak co je? Ježišmarja, ono to zase nejde. Já si nezahraju. Já si prostě nezahraju. Dobře, nebudu jim tady nic. Já si nezahraju. Tady můžu zkoušet roky. Urychlíme. Dám tam dvojku. Je tam. Spustím bootblock. A nemám tady něco nastavit? To by mělo být asi nastavený, ne? Nebo proč mi to tady dají a řeknou mi jenom zmáčkný bootblock? No. To je všechno. Nic tady nepíšou, že mám měnit nějak. Tohle je hezký. Odmáčknu. A zasekne se to na tom načítání. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 1, 17, 1, 17, 1, 17, 1. A je to vaj. To s tím. Ještě můžu zkusit jiný verze, ale tohle je Agafix, to by mělo prostě fungovat na této Amize. Tak ještě zkusím Amigu s, dva, co? S 20 procesorem. Nebo kartou teda. A ještě toto. Teď to musí jít, i kdyby nechtělo. Zrychlíme. Odmáčknu. To bude sice trošku pomalejší, protože je to pořádná emulace. Zase jsem tam nedal tu disketu. Je tak pomalý, že na to během toho zapomenu. Mě zajímalo to tam načítat takovou hromadu dat. A k čemu? Aby to potom udělalo úplně to samé. Disk 2. Tak se... Hele, ono to zabralo.
Dobrý. Tak teď to pojede na 12 kuli. A doufám, že teďka to bude krásně plynulý. A teď už to můžu zrychlit snad. Už tomu se nic nestane. A dejte mě tam to menu. Nová hra, Hunter, podepíšu se. Co je? Ale podepisování je furt pomalý. Mission objective. Nevím, nevím, jestli jsem si úplně pomohl. Mně to přijde stejný. Jako asi lepší než na té 500, ale... nevím, no. On je taky možný, že je to udělaný tak, že to rychlejší ani být nemůže. Je taky možnost, no. Počkat, co kdybych to očítoval a teďka si tady zapnul? Já to neočítuju, ale... maximální rychlost. No, je to furt stejný, jo. No nic, já to budu se hrát takhle. To je teda zklamání teďka. No, já jsem tam nastavil to cycle exact v té emulaci. A to potom nemá vliv, tahle ta rychlost na to, no. Prčic. To je škoda. Střílím. Já nestřílím. Jak se tady střílí? Ještě mi řekl. Já mám 0 nábojů asi, aha. No hlavně, že mám pistoli. No ale já to tady teďka budu hrát takhle. A potom na konci to zkusím ještě spustit jinak a pak to bude plynulý. A teď mi to přišlo... jo. Teď mi to přišlo dost plynulý. Teď mám nějaký log. Logbook. Kanistr. Mapa. Tohle je lékárnička, to je jasný. A co to je? Nějaká průzkumná jednotka. A hodiny. Ještě se podívám tady do toho. Vlezl jsem do nějakého stanoviště, co to je. To jsou ty světlice, prachy. Pytel peněz jsem tady našel. Tak a to je všechno, co tady je. Možná by bylo něco ještě za barákem. Asi ne. Ještě do základny vlastně bych mohl zalíst, jo? Ale tam asi budou chtít, abych odevzdal ten quest. Co tady dveře jsou? Takže tam vlezu teďka. Ne, nedodělal si misi. Tak mě se vykopli. Takže co se tady podíváme? Podíváme se na mapu. Ježišmarja, kde jsem? Támhle ta tečka. Kvávobří mapa. Takže si nepotřebuji zapamatovat souřadnice, protože tady mám obří mapu. Co tady máme dál? Mapu vypnu. Pak tady máme log. Vyhodit věc, přidat věc. Pokračovat. Co to je? Nebo navázat. Aha, počkat. Tady mi to ukazuje. Tady je základna na mapě. Tady je nějaký obchod nebo co? Spřátelený. A tady je první muž. To tam asi mám jít. A proč tady mám drop? A dudu? Name? Jo takhle, si můžu dát značky na mapu. Aha, nechci. Jasný, takže se mi tady... no to je vymakaný, sakra. A jak se z toho dostanu? Puste mě. Escape. Ne, já se z toho nedostanu. Sakra. Jo tohle. A to tak jako vypadá, že to má něco společného s těma značkama. Hodiny. Moment. Jo takhle, já mám v batohu a když se je vemu, tak se mi tady ukazujou teprve. Počkat.
11:19, schovám je, chvíli tady jako jsem, zobrazím, ha, jedou furt, akorát je nemám na ruce. Takže tohle lékárničku nechci, benzín, ten asi potřebuji do toho, do té lodě. Tady můžeme zkusit světlici. Vystřel jsem jí asi v noci. Bude k ničemu tohleto, nevím, čemu je. Ježišmar. Jsem vyslal nějaký signál. Aha. Co to je? Takže já jsem vyslal signál nahoru a on mi tohle zmapoval, co tady vidím. Budova? Co? To není budova. Vehikl? On obliká, co není vehikl. Co není struktura? Pozemní dělo? Tam žádný? Já? Nebo člověk? To nejsem já nejsem člověk. Aha. A padák? Nevím. Takže já jdu do auta, teda do, jak se to jmenuje, raketová loď. A jedu. Počkat, zastavit? Můžu couvat? A nemůžu ani pořádně zastavit. Nebo můžu? Jo, můžu. Já jsem potřeboval zajet někam k tomu generálovi, nebo jsem chtěl jet nejdřív ještě jinam tam na ty dvě místa. Jsem chtěl jet. Počkat. No, to jsem potřeboval tady log. A tady... Jo, takže doleva pojedu a tam bude nějaký kámoš. Tak jedu. Tak je to asi daleko. Už jsem tady, nějaký ostrůvek. Tady se vylodím. Podívám se, jestli jsem správně. Tady zase nevidím sebe, sakra. Musím dole, já musím nahoru. Čekat, tu mapu bych si to mohl nechat. Tady to je, tak. Jo. Takže mapu vypnu. Teďka z toho musím nějak vylíst. Obchod. Já mám vlastně prachy. To je sice hezký, ale já neumím vylíst. Počkat, tamhle vidím nějaký kvit. Doufám, že to není kvit ze hry, tohleto. Já se bojím na to kliknout. Já se to radši uložím. Tady speciálně přes emulátor, kdyby mě to vykoplo. Známe ty hry. Jsou schopný bez potvrzení mě úplně kvitnout ze hry. No, naštěstí. Mám málo paliva. A sakra, já budu muset... Já nechci! Já vím, že mám málo paliva, ale tak... Proč jít? Vylez! No já mám nějaký kanon ještě, můžu střílet kanonem a přitom nemůžu. Jak se tady střílí? Jsem si to změnil teďka. Já musím nějak vylíst. Není to nějaký tlačítko? Live? Tohle, mluvit, dávat. Proč už tady nemám ten kanon? Tady to je ukládání. Disk option, nechci. Teďka už mám zase kanon. Když chci normálně střílet, to nic nedělá. Mezaníkem jsem z toho vyskočil. No mě to furt nacucává. Tak, vyskočím. Já doplavu tam. Tak. Jenže já neumím střílet. Je, kytička. Zapálit bych ji chtěl, polejt tím benzínem. No jak já budu bojovat, když mi to nestřílí? No, třeba nevím. Uvidíme, se vyřeší potom. Nemám náboje stejně, že jo? Tam jsem možná taky neměl náboje, takže možná je to všechno v pořádku.
Tady už náboje budu mít. Kolik mám peněz? Já to tady nevidím. No jo, já nemám náboje. Tak mi to nemůže střílet, jo. No, já si vemu teda pistoli. To si můžu všechno koupit. Mi to ukazuje. Za ty peníze, co mám. A nevím kde. No to je spřátelný obchod. Ten mi třeba prodává zadarmo. Moment, a když to máme zadarmo, tak... To je jaký... Jo, já myslel, že jsou to mlíka. To jsou granáty asi. Ale to už mi nedají. Bazuky mi taky nedají. No počká, to se kliká tady. Bazuky, všechny. Všechny mi taky nedají, 6 bazuk. Možná víc jich nemůžu mít. 8 granátů, tohle nevím co je, tak 6 nevím čeho. Všechno, co mi dají. A tady to je ASM, to nemají. Tak, se mohl dát rovnou auto, že jo. Mi to dali všechno. Tak. And. Ha, mám zbraň, mám náboje. No, už to střílí. Akorát, že ono to samo ovládá tu kameru, jak jsem blízko a daleko, a teďka já třeba nic vůbec nevidím. Když jdu tam, tak se to odálí. Když jdu sem, tak se to přiblíží. A tady ještě něco bylo za barák. Nebo nebylo, já myslím, že jo. No. Ukažte. Bungalow. Hele. Prachy nějaký jsem sebral. Co je tohle? Nepotřebuju další padák. A oblek? Nepřátelská uniforma. Ho. Moment, ještě musím vyzkoušet tu bazuku. Půjdu radši trošku dál, střelím tady do baráku. No. To bylo vedle. Tak počkat. Teď. Hodíme granát. Ježišmarja, chudák barák. A můj druhý padák je v tahu. Radši to tady nebudu trénovat. Dejte mi tohle, no, to vypadá bezpečně. Půjdu na toho generála radši. Počkat, ale já nebudu mít palivo. Podívám se, kde to vlastně bylo. To bylo tady. Jo, takže jenom doleva a furt rovně. Tam snad dojedu ten kousek, ne? No, bych tam doplaval, když tak. Sakra. Mně došlo palivo už teď zrovna. Počkám tímhle. Enterem přepínám zbraně. Z toho vyskočím a doplavu. Vyskočím a doplavu tam, říkám. Se mohl jít po té souši tamhle, že jo? Bych tam byl rychlejš. Tak jsem z toho odjel dál, jenom abych šel zase zpátky. Ale on se tam plouží. Moment. Já se převlíknu. Tady. Já už mám 300 kreditů, jo. Za to, že jsem odprásk nevinný barák. Ha! Jsem převlečen. Z ty peníze nemůžu si je nějak... Ty prostě jenom mám asi u sebe. Tak, teďka tam budu muset doplavat. Já se radši podívám na mapu, abych tady nečekal týden. No, to jsem hned tam. No, už to tady vidím. Takže tady si mapu vypnu, abych něco viděl. A ještě bych si mohl upravit obraz, že jo, když už jsem v tom. Protože je to trošku zbytečně ořízlý. Jsem si tomu moc nepomohl, co? Ale aspoň tak nějak přibližně jako rád to dát. Tak, je to hezčí.
Hele, další kytka. Taká ještě nějaká velká. Škoda, že ji nemůžu utrhnout. Takže jsem na suchu. Počkejte, abych se potřeboval nějak oddálit. Tak. Tak si tady veselé lítá. Ty zvuk. To dělá ten pták. Radši vyšlu signál. Uvidíme, jestli to oskenuje tu oblast. Oskenuje. Ježiš, tady toho je. Tak tady máme člověka. A tady taky. A tady něco je. Co je to? To budou vehikly. No jo, to jsou vehikly. A tam bych do něj mohl nasednout a dojet tam. Takže já jdu dolů. Doufám, že bude opuštěný. Počkat. Ještě se podívám. Protože to pozemní dělo je tady někde. Není, je to dobrý. Takže já jdu dolů. Ale jsem oblečený jako nepřátelský voják, takže by mi to stejně měli dovolit, ne? Si vzít jejich auto. Bych potřeboval nějak běhat. Ale to tady potom asi nemůžu chtít. Ježiš, já střílím i jinou klávesou. Čím by se mohlo běhat? Shiftem to neběhá. Asi to nejde. Počkej, tady už je. Jo, není. To je kopec. Myslel, že je to voda. Podíváme se, kde jsem. Jsem tady, takže teďka doleva k autu. No, hele, to není auto, to je tank. Dáte mi ho. A jo, počkej, to jede jak blázen. Asi zkusím vystřelit. Oh, sakra. Já jsem zničil helikoptéru. Já nechtěl. A dostal jsem za to 200 kreditů. Jo, já mám kredity v mínusu za ten můj barák. Aha, ale tu helikoptéru, ta byla zlá. No, tak pardon, no, to byl ten druhý vehikl. Ale stan, se podívám. Ukažte, co to tam je v dálce? Strom? Co pak máte tady ve stanu? To nemůžu. Vy mě tam nepustíte, no tak to teda ne. Mám tady totiž takový auto. Jako blázen, to tady trošku přejedu. To nejde přejet? Aha, já neumím couvat. Dobře. Stavíme, otočíme. Takže ty jsi mě nechtěl pustit dovnitř. Hehe, 10 kreditů jenom. Podíváme se, jak jsme na tom. Kolik mám? Já už mám jenom 2 náboje, aha. Tak to tady nevyvraždím. Takže to jdu asi za generálem teda. Ten je nad vodou. Když si tady zapnu mapu, tak je nad vodou. No to tady vůbec není vidět. Žádná voda. Počkat, já jsem tamhle bílá tečka. Takže by byl on ta žlutá, ale vypadalo jinak. No, zkusíme. Jedu, dokud mám palivo. Už mi taky asi brzo dojde. Skála. Kytka. Zajlek. A tady. Tady něco je. Nějaká kaplička, ukaž. Přijde, já k tomu přijedu blíž, no, když mě furt chcete nasedat. Tohle si vypnu. Tam mě zase nepustí, jo, to má malý dveře. Pustili? No hele. Co pak to ten zadělaný okno a tohle? Co to nemůžu vzít? A to chci. Dobře. A já to ničit nebudu, protože já tady potřebuju zatím vojákem, nebo generálem, nebo co to je. Podíváme se na přesný oskenování. Takže tady v kopcích někde. No přejedu, ne, to by mělo stačit. Co je tohleto? To bude člověk, ne, taky. No. Počkat. Tohle je člověk. Ale tohle bliká jako, že to není člověk. Co to teda je?
Budova to není, vehikl to není, struktura nějaká je. Tak já budu muset asi sem, anebo musím tam vůbec, jdu vůbec dobře. A když jsem se sem vydal, tak já se tam podívám. Ale ono se asi stmívá, ne? Přijde mi to nějaký tmavý. Já se nevidím. Oho. Nevím, co to je, ale zničím to. Minus 300. Monument. To asi nebylo zlý. Ale blíž se do toho nedá, tak to... Ale jdu pryč. Takže já pojedu za tím člověkem, no ale mě dojde palivo za chvíli. Mám jeden výstřel jenom. Tady je auto, pojedu autem. Podívám se, jak jsem daleko. Jestli tady v tom baráku náhodou nebude. Ne, ten budeš tamhle na kraji úplně. A to určitě nebude on. Ale ještě bych se chtěl podívat tady na ten log. První muž, tam je nějaký. Já jsem někde jinde. První muž. Já musím dolů a doprava? Co to je za blbost? Tam, tady, tak je to žlutý. Teďka tady prozkoumávám baráky. No, věcičky. Co to je? Granáty? A já mám plno, ne? Nemůžu vzít víc časovaných náloží. Ani granátů. Bazuky jsem si vzal. A palivo si taky beru. Čekaj, tady nějaká mapa. Nemůžu si nějak prohlídnout. Asi ne. Mluvit, dát, ne. Kouknout tady není. No a co teďka? Já tady, sakra, já jsem myslel, že to mám jasný. Tady je člověk, já jsem tady. A ono mi to ukazovalo asi tady do toho baráku. To je blbost. A já jsem ničil tohle, tyhle ty monumenty, tohle jsem neničil. No, půjdu se podívat sem a pak se půjdu podívat tam, jak mi to ukazuje na tý, v tom logu. To by mělo být spíš ono, jo, než tady to. Což mě ten člověk zabije. No, vidíme. Nasednu. Neseš, tady. A jedu. Já jsem mohl jet autem, ale. Ale tohle je moje základna, ne? To je moje vlajka. Tamhle ten člověk, je to on. Ale má nepřátelskou uniformu. Třeba mi něco řekne. Má jednu nohu, ne? Kámo. Generál musí být Ourtraun. Nevím, co to je, nějaké přehozen, jo. Popovídám si s ním ještě? Ne. Bych mu něco dal, co bych mu dal? Peníze? No, nic nedám. Nebo jo. Granát mu dám. To nějak nefunguje. Nechce. Nechce rakety. A granát taky nechceš. Nechce moje granáty. To je, co to je za člověka, granáty chce každej přece. No, takže on mi jenom řekl, že mám zabít, že musí být asi zničený ten generál taky, že ho nemá rád. Au. Dochází mi palivo. Granáty bych si měl asi změnit tady na to teda. Jak to nedopadne dobře. Proč je tady tato stejná vlajka? Aspoň myslím, že je stejná, jako mám já. Jsem myslel, že tady, a je tady nepřátelský voják. Průzkumný... Jo, počkej, průzkumný jednotky. Kolik jich mám? 8? Já si to tady házím, jako kdybych měl nekonečno. Nepotřebuju další mapu. Airport, cestovní radar. A tohle parašut...
padák. Cestovní radar, jo. Aha, už tady mám dole televizi. A není to teď náhodou díky tomu pomalejší? Nějaký hrozně cukatý, když on se stmívá opravdu. Co máme tady? Zase nějaký světlice, lékárna, hodinky už mám, uniformu už taky mám, peníze, lékárnu už nemůžu a kanistr. Další kanistr nemůžu, jo. Tak co kdybych nějaký vyplejtval do toho tanku a pak si tady vzal ještě další. Já tady hodím světlici. Ha, světlo. Ty vado, ale je to hrozně pomalý teď. Se to rozjelo rychle hrozně. Já použiju to palivo. Dobrý. No a teďka pojedu tam, kam ukazuje ten lok. Mám jednu střelu, tu asi nevyužiju. Já rozhodně se cítím bezpečně jít tady v tom. Co to tady je za domeček? A další. Ne? A jo, vlastně jo, to chci. Pistolku chci. Už došla světlice. Jsem vlez do domu, dobrý. Proč mě vyhazujou? Lezu tam. A jdu. No, tak. Co to mělo být? Si vzít nemůžu, palivo si taky. Jo, můžu už si vzít kanistr. Takže ty domy jsou zřejmě jenom na to, abych si tam nabíral zásoby. A kde já jsem? Já jsem od dole, musím nahoru. Tam nikdo nebyl. Musím nahoru k vodě. Když to takhle otočím, pojedu nahoru. Tam nevidím. A tam už jsem byl přece. Tady něco je. Co na to říká lok? To je asi ono. Ale to je ten domek. A to neprojedu. Musím pěšky. No, to není ten domek. Ten domek je něco jiného. No, to je tohle. Ale tamhle je jiná věc. A to bude zase to auto, ne? Co na to lok? No, teď jsem přímo na tom. A nic takovýho není. Jsem vyplejtval kanistr benzínu a pak tady chodím pěšky. Takže možná tu generálovou hlavu musím najít zkrátka někde, no. Nevím, proč mi to teda ukazuje sem. Mohl jsem jít za tím člověkem. Tam na kraji. Ale to byl vlastně on, než jsem byl. Mně to přišlo, že je někde dál, teda. Takže vůbec nevím. Někde musím najít nějakého generála. Použijeme tady. Jak to, že mám life takhle ubraný? Co se mi stalo? Sednu si do auta. No, to je blbý, to nezatáčí na místě. Ale jede rychlejš. Haha. Hele, co ještě zajedu, kámo? Nechtěl si granáty, tak tě zajedu. Počkej, co se na tebe natočím. 70 jsem za něj dostal, jo, bylo to dobrý. Že zlej a přejedu ho, tak fajn. Sakra, už je tma. No tady se nepřejedu. A jsou tam nějaký věci, já tam budu muset asi pěšo. Jak vypadá mapa? No tady jsem tam chcel jít dole prozkoumat ještě. Tam byly určitě různý věci. Asi první mise nebude, cestuji až na druhý konec mapy a tam něco udělej. Já to radši jdu zpátky. Bych se taky někdy dostal zpátky. Asi si nechám zobrazenou tuhle mapu. Takhle pojedu. Proč mi to tam furt píše? Chvíli dojedu k tomu tanku zase. Proč mi to tam ukazuje tu tečku? Ještě ke všemu žlutou.
provokuje. No to je ten barák. Mi to ukazuje na ten barák. Já ho zničím. Když už to na něj ukazuje, tak ho aspoň zničím. Tak už jsem tady nechal dvě auta, nebo dvě vozidla. Musí bazuku. Počkat, ta ale neničila. A nebo to potřebovalo víc bazuk. Vidíme tam granát. Hezky na střechu. Minus 200, no, tak to jsem neměl. A nebo to ukazuje tenhle ten strom, co tady je? Ty ptáků. Ten jim otravuje. Co když zničím strom? Jak daleko hodím? Daleko? No to nezničím. No tak nevím. Kde ten generál může být? Musím ho asi někde najít, no. Nedá se nic dělat. Tak, nasednu do auta. Já jsem přel ptáka. A dokonce dva. A za to mi odečítají kredity. Tak se mi nemají motat pod kola. Tak asi ty baráky musím. Hele, kolo. Asi ty baráky musím prohledávat a najdu tam toho generála někde, ne? By na mě neměl být naštvaný. Hele, tady někdo je. Ženská. Dítě. Nebudeš zajatej nebo zavřený v červený uniformě. A to vím, proto jsem si ji oblíkne. To mi došlo. To mi všechno jako poradila jenom. Dobrý, no tak, tak zase čau. Nevím, jestli tamhle v tom jsem byl taky. Počkat, projedeme se na kole. Já jedu. A to nežere palivo. Ne, já jsem z toho seskočil, ono mi to ujelo. Sakra, teď skončí někde v moři, no to jsem si ho moc neužil. Se mě to vyhazuje, nevím proč. Tak, peníze vám tady seberu, máte tady hezký dřes. Co mi řekneš ty? Jsou tady, je tady mnoho zvířat, který sežerou vojáky. A ty? Civilní žena. Jen to mi zase říká to, že nebudu civilní muž. Že nebudu zajatej. Počkat, nemůžu se třeba vyspat? Asi ne. Nebo tady umýt nádobí bych mohl. No, takže kolo jsem ztratil. Ještě, že tady mám to auto aspoň. Někde tady bylo ještě. Oddal se pohlede. Tady jsem někdy na to narazil. Tady. No kam teď? Tady já to zkusím takhle obět ještě. Já bych si spíš myslel, že mám je dál. Můžu nějak zpomalit? Můžu. Ale pojedu na plný kotel, ne? Takhle to obědu. Třeba tady něco najdu. Nějaká hora asi. Takže bych našel generála vlastně takhle. Hele, něco vojenskýho. Kostel. Já se nepustěji dostanu, že jo? No, samozřejmě. Jak to vypadá tady s tím autem? Co je na něm zvláštního? Oni neumějí couvat, sakra. Pojedu tímhle tentokrát. Asi je pomalejší. V kostele generála asi nenajdu, to je blbost. Pomodlím se. Ono mě střílí. Hej, hej, ty blbče, já jsem hodnej. Já nejsem červený. Se slíknu. Tak. Kámo.
Já jsem hodnej. Jsi taky hodnej? No proto. Ať tě provází síla. Teď je na mě hodnej, ať mě provází síla, před chvíli mě chtěl zabít. Já jim to tady chci vyrabovat. Nemá tady peníze nebo víno. Nic nemají. Jenom smrt mě tady čekala. On klidně odešel, on se asi domodlil. A teď bych si dával bacha, co na sobě nosím. Kde jsem nechal to auto? Tady. Já jsem ještě na přátelském území, no, tady nemám bejt. A když už jsem tady, tak já se porozhlídnu, až tam je nějaký ten, kam nejde vlíst. No, takže je ten začátek. Je, zase jsem přijel ptáka. Jsou blbci. Tady něco vyrabuju. Sakra, už jsem zase chtěl vyskočit, aniž bych zabrzdil. To bych ztratil to auto. Ale no, zase nic není, vůbec nemusím zastavovat kvůli tomu. Kolik mám paliva? Ještě něco tam je. No a tady už bude, budu na kraji, tady nic nebude, že jo. A hele, nákladňák. Co pak to tady máme? Ukažte se. Červený nákladňák, co to znamená? Neznamená to, že je nepřátelský. Doufám, že to je tam nějaký design. A má polovinu paliva. A jde to pomalu. Ale to ne. Takhle si tady ploužit nebudu. No, tady už je doufám konec. Jo, tady už je konec. A hele. Co to je? Rychlejší auta jsou to. To je moje loď. Uvidíme, jestli ten barák je vybraný, tak tudy jsem přijel. Ale tudy jsem nepřijel. To nebude ono. Každopádně je tady televize, ale tu už mám. No tak radar, no. Přenosný radar. Ale já si tady vemu něco jiného. Tohle to si vemu, to je rychlý, nejrychlejší. Tak a jedu konečně někam. Tady jsem to prozkoumal, takže teďka to můžu prosvištět na plný kotel. Ještě trošku tak, no to je kytka, asi tam to je kytka, že jo. To není kytka. On se to hejbe. Nějaký zvíře. No tak ho nechám žít. Ale tady jsem viděl hangár. Ten mě zajímá. Tamhle je to červený zase. Co to sakra je? Ukaž se. Pojď blíž. Co to může být? Bych potřeboval dalekohled. To je nějaký králík nebo něco. Nebude to nějaký letadlo. Hangár. Nějaký divný auto. A nějaký ozbrojený auto. Co je, nejdřív se podíváme na to divný. Scanner van. Nějaký skenovací auták. K čemu to může být? Nemám nějakou novou věc. Když v tom sedím. Nějakou novou schopnost. Mám paralyze. A můžu vystřelit z toho třeba. To asi střílím to, co mám teďka vybraný, že jo? Jo. No tak to nechci. Asi vemu tamto. To bude určitě rychlý a ještě navíc bude mít dělo. Tak tohle. No jo. To je parádička, ale dělo. Dělo sice má, ale... Já mám svoje zbraně, jak je to možný? No to je mi na nic, že má dělo teda. Jedem. A moment. Teď zastavím. Ještě se převlíknu, abych na to nezapomněl. Jsem převlíklej. Jsem. Dobrý. Takže obrněný auto mám. Jo a počkat, ještě lékárničku bych si mohl dát. Mám málo životnosti. Protože můj kolega mě tady zabil. A ještě. Moc nedodává teda. Tak. Co je to tady? Kytka. Kostel.
Se ta kamera možná nějakou klávesou ovládá, ale nevím jakou. Hele, nepřátelský člověk, co tady dělá? Abych se na něco zeptal, ale kdyby postál chvíli. Co tady děláš, vojáku? Zajíždím tě. No, tak to taky nebyl on. Dobře, viděl jsem 70 kreditů, ale mám pořád minus 540, když tady zajíždím ptáky a ničím civilní budovy. Tak já budu muset se dostat nějak sem. To kolo tady zůstalo. Se tady zaseklo o vodu. Základna. Ale tamhle budu muset přejet, jenže já tam asi nepřejedu a tady budu muset ty auta nechat. To se mi nechce. No, tady to nepřebrodím. Přebrodím. Ježíš, mě dochází asi palivo. Ale já si dotankuju. Palivo mám. Ještě potom mám taky. Tak jedeme dál. Tak jak to tady vypadá? Tady jsou... Co to je? Jsem to rozjel. Minus 100. To je kačená. Jsem přel kačenu. Minus 100 kreditů. Ježišmar, já zabiju nepřátelského vojáka, dostanu 70 kreditů. A přejedu kačenu a mám minus 100. Takhle se chovat k veteránovi. Tady zachraňuje svět. Tady bude zase kůže na zdi a nic, že jo. To už znám tady ten barák. No jo. No, tamhle to samý. Ale mohl by tam být třeba ten generál, že by byl schovaný takovýhle špelunce. To asi těžko. Tam asi nemusím chodit. No, navíc tady nikdy nikdo nebyl. No. Ale to taky možný jenom, že zrovna tam nebyl, protože v tom kostele taky na začátku byl a pak už ne. Ale to je nějaká budova. Ježíš, kostel. Ne, tam už nejdu. Generál by se tam stejně nemodlil. Další kostel, ježišmarja, tady je. Hele, větrná elektrárna. Jsou věci, já si to tady oskenuju. Aby jsme viděli. A sakra. No je tady toho tuna, ale lid nikde. Budovy. A proč je to udělané takhle v obráceně? Já bych čekal, že když kliknu na budovy, tak zablikají budovy. Jo? A ono zabliká všechno jiný, než ty budovy. Takový divný. Vehikly, struktury. Budovy a struktury, to je rozdíl. Jo? Budovy, struktury. Jo, struktury jsou ty monumenty a takový. Mhm. Pozemní děla tady nejsou a lidi tady nejsou. No. Nevím, jestli ten generál se mi tady objeví. Že tuhle strukturu radši ničit taky nebudou. Tam se na mě vrhnou nějaký politici. Hangár. Tam se podívám. Ale nějaký vznášedlo, nebo co to je? Jde to. Haha, opravdu, že jo? Vznášedlo, který jede po všem. Tady je furt moje vlajka, tady je to furt hodný asi. Generál bude někde nahoře. Asi bude hodně žrát, když je to tak dobrý, že to může jezdit kdekoliv. Sakra, přijel jsem ptáka. Ale. Tentokrát bych si ale do těch baráků ještě zašel, protože palivo se mi bude hodit. A lékárnička taky. Jestli tady bude. Aha, dobrý. Úplně prázdný barák. No úplně prázdný barák. Tak tady už někdo byl. No jo, takže teďka já to tady můžu takhle obět. Ale mám ještě jít do tohohle baráku. Za to asi vykašlu, tam bude taky nic, že jo. No jasně. Takže já to vemu takhle nahoru, tady nějaký větší ostrov. Bude asi lékař, nebo ta?
Nemocnice nějaká polní. Lékárnička, jak se mi to líbí. Tak. A tady máme nějakou sanitku. Ambulance. Ale to nechci, protože ta by asi jezdila rychlá, byla dobrá. Jenže já mám to znášedlo, to může i přes vodu, to je lepší. Takže já jsem kde tamhle. Takže já to vemu asi tady přes tu vodu tudy. Takhle. Ale někam, kde je nejvíc tý... Tamhle na radaru něco vidím. Nejvíc tý pevniny. Co to tamhle je hnědýho? Tady něco zase leze. Asi nějaká kachna. Co je tohle? Nějaká loďka, ale... S pádlama, ne? To víš, že jo? Ježíšmarja. Je, tamhle nějaký vrtulník, bych řekl, že to bude. A hele, nepřátelský voják. Kámo, já jsem tě viděl. Tak teď nevím. Teď sám sobě nevěřím, jestli jsem ho viděl. Byl tam, že jo? Nezalez tady dovnitř. Tamhle plave pryč. Ne, to byla kachna. Kachna plave pryč. Ježíš, já tady honím kachnu. Pane bože. Takže tady vlastně nic nebude. Nechte mě tam. No nebude, no. Tady ještě nikdy nic nebylo tady v tom doupěti. Se podívám na ten vrtulník, nebo co to je? To není vrtulník, co to je, sakra. A tam je nějaký barák. Co to je? Vypadá to jako vrtulník, ale nemá to vrtuly. Není to nějaký řečnický pult. Jaký mikrofony jsou tam. To je moc velký na to. Co to může být? Jo, to je dělo. To je nějaký protivzdušný dělo asi. Když kouká takhle jako na ten barák, divně, no nevím. Podíváme se do baráku. A to si vlastně můžu zjistit, jestli je to dělo, ale to bych musel vyslat signál. A já už jich mám jenom 7 a budu si šetřit, nikde jsem je neviděl sbírat. Si můžu asi jenom nakoupit. Tak co bude tady vevnitř? Bude tam generál? Potřebuji klíč, abych vlez do elektrárny. To je elektrárna. Aha. Já to nechci líst do elektrárny, já potřebuji generála, kde může být? O něm věděl akorát tam ten jeden voják, který jsem zajel. Možná jsem mu měl, když nechtěl nic, něco dát, bych potřeboval ještě... Tam je nějaký radar. Tady je jaký radar. Třeba mi to ukáže, co je na celý mapě. Už mi asi dochází palivo. To tady nic není. Co to je? A sednu. A jedu. Taká zásobárna vody. Došlo mi palivo. Musím tam dolejt kanistr. Už žádný jiný nemám. No, tak to bude asi... Ne, kachna. No, kačená, nebo co to je? Ha! Jiná vlajka. A tady bude generál. Tak pojď. Pomalinku. Tamhle Ježíš, na celém ostrově jedna vlajka, se do ní zaseknu. Tamhle něco je. Není to, doufám, až za vodou. Au! Jau! Oni mi to zničili. Jdi sem červený. Moje znášedlo. Pěkný, nejlepší vozidlo. Kdo to byl? Čekaj, doufám, že mě... Teď mě snad uvidějí, že jsem červený. Nebo jsem najel na minu, nebo co se stalo? Mě tady nikdo není. Tady někdo je. Dělo. No, mě se jim ulodilo. Takže, ale tady se něco bude dít. Moment, vezmeme si...
moje oblíbené granáty. Za tohle rozhodně dostanu kredity. No to bych se ale musel trefit. Počkat, to udělám jinak. Časovaná bomba. Dám na to časovanou bombu. Juhá, pryč. 30 kreditů. Raketomet to byl. No mi odpál moje dopravní zařízení, pak tam budu jezdit na loďce, ne? Tam budu pádlovat. Takhle jsem si hezky drandil. Zrovna jsem do toho nalil kanistr benzínu. No. Leles. A proč to tady stráží takhle blbě? Tady už nic není. To musí být tam. Dejte mi nějaký dopravní prostředek. Já to musím tady hodit, abych viděl, kde je co. No jo, tam jsou další děla, sakra, přede mnou. A za nima jsou nějaký auta. Tam jsou děla i na vodě. No, takže já asi dojdu k těm dělům od prásku. Vemu si to auto a pojedu zpátky. Že je to dělo? Vlastně. To dělo mě teda asi nebude zabíjet, jako mě nezabíjí teď. A jo, tak tam si vemu auto teda, no. A když tam byla ta vlajka, tak tam kolem musí někde něco bejt. Nepřátelskýho a nejspíš generál někde schovaný. Co to je zase tohleto? A co je zase tohle? Nezabije mě to, nejsou to nějaký mini. Jsou to mini. Takže už vím, jak vypadá mina. Status mrtvej. Kreditů minus 640. To nevypadá dobře. No, položil jsem život za svojí zem. No, to je pěkný teda. Že tady trestají za kachny. Mňau. Takže já musím znova. Taková první mise donést hlavu generála. A já to nedal. Ale omlouvám mě, že ještě nevím nic, že jo. Taky by to chtělo během té hry sejvovat. Je blbý, když mě pak někdo takhle odpráskne, nebo potkám konečně generála a on mě oddělá. A můžu to hrát celý znova. Tak. Jedna generálová hlava. Ale teďka už jsem chytřejší. Takže. Všechno tady vyrabuju a jdu tam, kam jsem, kde jsem teďka byl. Akorát, že z druhé strany. Jo, ještě musím nakoupit. A kam to jdu, sakra? Sem nechci. A ještě by tady mělo být běhání. No. On sice chodí docela rychle. Ono tam taky možná je, že jo, jenom nevím jak. No, jenže už jsem měl tu televizi, teďka mám zase prdlajs. Peníze. Odejdu, vlezu ještě do toho druhého baráku. Tam to taky vyberu. A pak nasednu do lodě a pojedu někam doleva do toho krámu. Mně se do toho krámu nechce. A do toho krámu asi nepolezu. Jestli to nemám teda úplně přímo při cestě. Tak se podíváme. Počkat. Ale já nemám ten převlek. A já nevím, kde jsem ho vzal. V nějakým baráku byl. No. To je blbý. To mě budou zabíjet. Tak to já musím najít. Tak. To bylo asi v tom baráku toho shopu. To vypadá s tou mapou. Vypadá to dobře. Tady nakoupím všechno v tom baráku. Seberu
všechno, převlíknu se a jdu na to. Tady dám automatiku. Dobrý. My taky mohli dát do začátku, že jo? Oni mi dají misi a nedají mi ani náboje do pistole. Čekaj, co ty hodinky? Hodinky už mám, tak si můžu nasadit. Můžu si nasadit ještě něco. Ne. Ale pod tím životem mám ještě nějaký ukazatel jako vodorovně dole. Bude třeba Vesta nebo něco. Tak. Tady to už mám, že jo, padák. Jo. Takže já se převlíknu. Tak. No a můžu jít na to. A nebo že by celá ta mapa vždycky byla určená pro tu misi. Ten generál může být třeba úplně na konci. Je taky možný, že to bude vždycky úplně nová mapa. Tak kde já jsem? Jsem tady. No, teďka nevím, jestli to bylo přímo nade mnou, anebo tamhle vlevo. Já myslím, že vlevo. No tak já se podívám teďka rovnou přímo nade mě. Taky vím, co tam je. Málo paliva. Tam možná ani nedojedu. Doufám, že tady nebudou zase miny. Abych na ně nerad najel. Někam jsem dorazil. To je zajímavý. Teďka mám zaplej plyn, tak on se to oddálí. Teďka vypnu plyn. Jako dám úplně dozadu, abych zabrzdil. Ono se to přiblíží a tamhle něco je. Já tam jdu. Doufám, že je to tady nepřátelský, protože jestli zase vylítne nějaký šílený zelený farář a začne mě tady zabíjet. Co to je? Já nemám televizi. To je kolo. Farář přijel na kole. Já mu na něm odjedu. No to já nevím, jestli tam chci líst. Ha, nikdo tady není. Dobrý. Tak já sednu na kolo a jedu. Jak to vypadá, kde vlastně jsem? V prostředku, takže já to vemu doleva dolů, pak se musím dostat nějak přes tu vodu, no to nevím, teda jestli mi tam něco dají. Uvidíme, nechám si to zobrazený. Není nad projížďku na, chtěl jsem říct, opuštěným ostrově, tohle moc opuštěný není. Ty mi něco řekneš, ale ty stojíš na místě, takže se tě na něco zeptám. Něco přestanu nalézat na to kolo. Sakra! Kámo, hele, řekneš mi něco? Co je? Nic neřekne, ježiš. Počkej, tak já tě zastřelím. Já jsem si rozstřelil kolo! To je blbec! Kvůli němu. Tak. No, a můžu jít pešky. Počkej, tamhle loď? Nebo co to je? To bude, jo? Vypadá to, že je to loď. A nějaká vlajka, jdu tam. Jdu tam. Jste za vlajku? Nějaká neznámá na tuhle vzdálenost. To nevypadá jako moje. Ale ani to nevypadá jako ta, kterou jsem našel naposled. Takže už to vypadá jako ta moje. A to je moje vlajka, že jo? Jak jsem se tady díval nějak... To bylo v logu. V logu to nebylo. Kde jsem to sakra viděl? V kvitu. To byl blbost, tady jsem dával jenom zpátky. Nevím, no. Možná to bylo v základně. No, ale to je nějaká jiná loď. To je loď s dělem, jestli mi ho teda dají. Gunboat. A rychlá. Sakra. Mám kanistry. Jo, jeden. Asi.
Takže já jedu doleva. No. Dělo mi samozřejmě nedali. Tady je hangár. Se tam asi podívám. Podívám se do hangáru, ať vím. Třeba tam bude vznášedlo. Tahle ta loď je sice hodně rychlá, ale má málo paliva a nemůže jet po suchu. Ale že by tady byly u sebe tak rychle dvě vznášedla, to se mi taky nezdá. To je krásný nic. Se ještě podívám takhle za sebe, že půjdu do zdi. Nic. No tak pokračuju dál. Takže jsem zvědavý, co najdu u té cizí vlajky. Jestli tam opravdu bude nějaký sídlo. Protože tady třeba je sice moje vlajka, ale žádný sídlo tady taky není. Takže nevím. Dokra to je rychlost. Nějaký ostrůvek. A něco na něm je? To je nějaký vězení. Co pak to tu máme? Co to tady sedí vepředu? To je zase nějaký dělo, že jo? No to víš, že jo? Nevím, proč to míří teda na tu budovu. Já nemám přístupovou kartu, abych vlez do vězení. A mohl bych to rozstřílet, ale by mi nepomohlo asi. No počkat, ale já tu přístupovou kartu asi stejně nenajdu, takže já to aspoň zkusím rozstřílet. A jestli po mně půjde to dělo, zabije mě a budu hrát znova, tak nebudu rád. Asi to radši uložím. Ale tady emulátorem. Kdyby náhodou. Vemu si na to granáty. Můžu házet? Můžu. Asky přímo do těch, do mříží. Ještě. No, to asi nepůjde, ono to bude tvrdý. Jsou lepivý. Ale co když tam tohle nevím, co je. Asi mina. Tohle. Jít někam do nebe. No, to nejde zničit, sakra. Nemám tu pistoli, já tady nemůžu střílet pistolí z toho. A tímhle tím střílet můžu, jo. Doufám, že moje mina mě nezabije rychle pryč. Radši pryč. Musí bazuku, to je bezpečná. No, málo paliva, já vím. Ježíš! Jak to, že po mně střílíte? Vždyť jsem hodnej! Nekoukej na mě, ty dělo. Střílelo to po mně, nebo se mi to zdálo a lítala tam místo toho nějaká kachna zase? Mně se zdálo, že to po mně střílí, že to na mě míří. Teď se mě to nevšímá. To radši oddělám. 30 kreditů. Támhle něco je. Asi radši vemu do ruky něco bezpečného. Protože nemám pistoli. Co to znamená? Co jsem s ní vyvedl? Já nemám pistoli? Nějak to? No nevím teda. Co se stalo? No, tak já se teda podívám tam, to strašně málo zatáčí. Vůbec nevím, kam jedu. Co to tady je za ceduly, nebo co? Každé. Mini. Mhm. No a já tam chci jít, nebo nechci? Co bych tady dělal? Můžu se podívat tamhle nakonec, když jsem dali teda mini, ale já jsem chtěl jít k té druhé vlajce, sakra. Tady už zase lezu někam jinam. Já jsem chtěl dolů doleva, tam stejně nic nebude, podle mě. No, tudy se tam nedostanu, takže tady najedu na minu a bude po mně. Zase jde nějaká kachna, kterou jsem rozjel právě. No, ne, to byl pták. Nebo co? Seagul. Seagul. Nevím, co je Seagul. Takhle jsem chtěl sem a tady bude vlajka. A nic tady jiného nebude, že jo? Aspoň cizí vlajka. Ta
koukám, musím něco zahlít. Potřeboval tu televizi. Hangár se bude hodit, že tohle to je strašný. Tohle nechci, doufám, že bude plnej. Tank, no, tak se mi to líbí. Moment, tam ještě kanistr. Tak. Jdeme na to. Tank, no, to už je jiná akce, tohleto. Hele. Zlej voják. Já s ním pokecám, jestli mi něco řekne o generálovi. Jak to, že tam ten jediný mluvil o generálovi a tyhle nic? Nic. A když s ním chci promluvit takhle, tak říká to samý, jako když do něj nabůram. Tak ho zajedu. Tak. 70 kreditů. No tady žádná ta vlajka není, kde jsem to sakra byl zase. Tady je. No tohle vlajka a jeden voják. Široko daleko. A tam byly ty děla, které mě zabily. Otázka je, jestli tam chci jít. Chci tam jít. No. To jsem se rozhodoval přesně na té čáře. No takže teďka už vím, že vpravo ani vlevo nic není. Si myslím. Tohle bych mohl teda oddělat. Když takhle už cestou jdu okolo. Tak si sem při cestě takhle hodím časovanou bombu. Tamhle elektrárna, já potřebuji nějaký vozidlo. Jo, to byly tam nalevo, že jo, no, to vím, to už jsem zkoušel minule, že tam jsou někde zaparkovaný ty dvě. A ještě jsou tam taky hlavně zaparkovaný dvě děla. K těm jsem se už nedostal, protože jsem tady objevil tyhle miny a zkoumal jsem je. Dneska je zkoumat nebudu. Tamhle na druhé straně něco je. To vypadá jako... To je zase nějaká kachna. Jo, takže ty miny byly ty dělá na té mapě. Baráček. Tam si vlezu. Ten tank je docela v pohodě ovladatelný na rozdíl od těch traků a podobných. No, takže tady nic není. Tamhle další barák. A tam jsem asi byl, ne? To byl ten, kde nic nebylo. No, to je ono. Tak uvidíme, jestli tam nebude nic ani teď. Taky nebude. Takže to jsem tady, no, a já mám tank a ten je mi na nic, protože s tím se nahoru nedostanu. Takže musím se podívat, jestli tady náhodou nebude nějaká loď. Bude tady skála. A to je všechno. Ale já můžu jít ještě takhle dál. A tady nahoru, hele, voják. Chodíš? Nechodíš. Zeptáme se tě, kde je generál. Generál musí být svrhnutý, nebo nevím, jak bych to přeložil. Zajedu tě, tak. No, tady jsou různý monumenty. Že já bych potřeboval na druhou stranu, a tam přece nebudu plavat ručně. Potřebuju nějaký lodě. Sakra, tady nic není. Tamhle bych ještě přeplaval, ale to je k ničemu. Tak já si musím vrátit až pro tu svoji loď, jo, nebo co? Snad ne. Já jsem jiná. Sakra, tady odsaď se nedostanu. To není dobrý vůbec. No tak já si tady budu jezdit. Palivo ještě nějaký mám, za chvíli mi dojde. Kanistr mám taky. No, tady jsem se nedostanu. A už se stmívá. Baráček.
na kterým jsem byl. Tak bych si mohl vyměnit tank, který má víc paliva, ale to je jedno. To vemu teda tady dál, protože tady by mělo být něco plavacího. Malý baráčky. Jsou mi k ničemu. Velký barák. Podíváme se do dalšího velkého baráku. Respektive asi nepodíváme, ale... Ne, do tohohle jsem se zkoušel dostat. A do tam toho, ježíš, tak já jdu zpátky. Tam byl, to byl jiný velký barák. Já jsem do něj neskoušel vlíst. Musím zkusit. Ještě si to najdu. Malý barák. Palivo, když si tady jezdím sem tam, tady je druhý. Tady do toho jsem neskoušel. Ježíš, to je taky elektrárna, takže tohle to jsou všechno elektrárny. Nějak nepustěj, nikdo se mnou nemluví, nikdo mi nedá kartu. I když předtím se mnou mluvili ty lidi, no, jenom mi řekli, že když se nepřevlíknu, jak mě odprásknou, nebo co. Takže zvířata mě zabijou. No, já vím, že mi dochází palivo. A už mi došlo. Tak nalijeme kanistr, ještě mám jeden potom. Tady to vím, že je zamklý. Bez toho přenosného radaru je to na prd. Takhle blbě vidím do dálky. Co to? Kytka. Hele, nějaký zvíře. Nějaký jelen nebo co? On se to nebojí, to bude asi... Počkat, proč se to nebojí? Jsi nějaký velký zvíře. Jo, ono mě to bije. No ale mě to zabilo. Zlý zvíře. Lékárnu. No, jsem stejně na pokraji smrti. Ježíš Maria. Kdybych ho zabil rovnou, tak bych měl klid. No, člověk se chce tady kamarádit se zvířatama, takhle to dopadá. Já si tady musím rozsvítit. Světlici hodíme. Mě tady snad žádnou loď nenajdu nikde, nebo co? Co to je za možný? Co to je? Je to možný? Asi jo. To je blbý. Tady nic nevidím. No takže já to udělám jinak. Já si nahraju tu pozici, kterou jsem uložil. Protože tady bych jenom jel zpátky. A to mi nepomůže. No zkusíme to. Doufám, že si tím neskazím hru. Takže já jsem tamhle. Takže tamhle úplně vlevo, já jsem to celý prozkoumal úplně k ničemu. Takže já teďka pojedu někam nahoru, tam, kde je nejvíc té pevniny. Dělo, který jde po mně, ono jde... Má naváděčky! Tam byla nějaká věž? Tam byla věž. To je nějaká základna. A tamhle taky něco je. Tady je to bezpečný, nejdřív se podívám sem. Tak teď jsem říkal, že tady nic není. On na tom výběžku něco je. Co to je? To je dělo. Vypadá to jako obří dělo. Asi jo? No to je hodný nebo zlý? Sakra, pust mě. Neměl bych ho odprásknout, ale ono po mně nestřílí, takže pohodě. Ale tamhle je nepřátelská vlajka. Nějak moc nepřátelských vlajek. Co pak to tady máme? Granáty, jenže jich mám maximum. A bazuky, jenže jich mám maximum. No, to bylo super. Barák narvaný střelivem. Tamhle je druhý barák a třetí barák. Já tam musím pěšky, tady k tomu ne.
Kde to jsem? Já tady na nějakým divným tom. Jsem se chtěl do té základny podívat. Místo to tady šmejdím okolo. No, takže tyhle ty tři baráky musím prolíst, to je jasný. Doufám, že tam najdu televizi. No, takže to... Au. To byla mina. A okolo byly věci. Ale naštěstí žiju a moc mi to ani neubralo, jestli vůbec. Nevadí. Tamhle je zase něco hnědýho, to vypadá jako zvíře zase. Ne, to je loďka. Si tohle to můžu vypnout, protože teďka tady... Ale není to ta loďka, jak jsem... Jestli jsem tam byl vůbec, jsem to objel takhle z druhé strany předtím. To jsou miny, to zelený. Tohle jsou paliva a já už jich víc nevemu, sakra. Tak ještě se podívám semhle. A pak půjdu do té hlavní základny nepřátelský. Možná, že v té nepřátelské základně bude ten generál. To by dávalo smysl. Oho. Vyléčím se. Ještě. A můžu mít jenom dvě lékárničky, jo? Nemůžu se nějak vymakat, abych toho mohl uníst víc. Tak, teďka zase nasednu do lodě. A odjedu do té základny. A tam se uvidí. Ještě vědět, kde mám tu loď. Myslím, že... Já nevím, když on se mi to oddaluje. Já jsem jel k tomuhle druhému baráku a tam jsem ji nechal, jo. Když já vlastně potřebuji jít jako ke mně, do obrazu, tak je potom problém. Že mám ten obraz hrozně přiblížený. No, došlo mi palivo. Nalejeme kanistr, jdeme dál. Raketa, nechte mě bejt. Už bouchni, tak, dobrý. Já budu se pěškýt. Teď to zapíchnu. A jdu pěšky. To do mě střílet nebudou. Já mám dva náboje, aha. Ale proč tu zbraň nemám tady? To nevím. To nevím, co s těma dvěma nábojema udělám teda. Jak to, že mám dva? Víc jsem jich měl 90, ne? Tak tady někde byly děla a byla ta základna. Tady je šutr zatím. Šutr jsem našel. Ta základna bude asi tamhle. Co to je to ono? To je ono. To ale nevypadá jako základna. Ale něco to je. Teď bych se potřeboval přiblížit ten pohled. Jen se přiblíží, když jdu takhle sem. Co to je? Asi to je ta vlajka. Má to stejný barvy, ale vypadá to nějak jinak. Tak jsem zvědavý, co mě tam bude čekat teda. Na nic. Potřebuju vstupenku. Průkaz, abych se dostal do nepřátelské základny. Takže je to opravdu nepřátelská základna. Tam něco bylo. A myslím, že jsem tam předtím nebyl, ne? Jsem byl jenom tam vlevo. Ukažte mi to. Nebo jsem tam byl? Já už nevím. Ale tady po mně stříleli ty děla a já potřebuji oddělat. Přece nejde tady takhle bejt. A nemůžete tam mít aspoň kolo. Jestli tady ploužit pěšky, to je hrozný. Já bez té televize to nejde. Já nevidím vůbec, kde kdo je. Co to je zase tohleto? To je zase ten vodojem, ne? Ukáž, zvětš to. Co to sakra je? Dělo, ale. Nějaký nohy, strašně vysoký. Co to je? Já nejdřív odprásknu to dělo, že to mě tady nebude rozčilovat. No, to
bouchne docela rychle, ani nestihnu pomalu utíct. Co je tohleto? To ani nejde dohlídnout nahoru. To je nějaká věž? Co kdybych jí odprásknul? To je asi proti letadlu. Když tam hodím tuhle raketu takhle. No jo, strážní věž. 60 kreditů jsem za to dostal. Tak necháme si bazuky třeba. No to je sice hezký. A kde já vemu tu kartu? Co je? Už tam nemůžu. Tady něco je? Tady něco je. Dělo. Aha. Tak pojď. Tady máš dárek. Za 30 kreditů. To bylo určitě na kraji úvody, že jo? Jasný. No a to je asi tak všechno, co jsem tady udělal. No ale aspoň jsem objevil tu základnu. No, ale jak získám věci, abych se do ní dostal? Ještě bych se mohl podívat tady do logu. První muž. To furt nechápu. Co to je? Možná jsem tam měl nějak líp hledat. Ale nevím teda, jak se mi to nezdá. Tak půjdu prostě dál. Jenže jak půjdu dál? Já jsem někde nechal loď. Někde daleko, aby mě nezabili. Jo, tady. No a teďka poprvé přejedu. A to nebudu schovávat tu mapu. Teďka přejedu za vodu a doleva. Že nepřátelská základna je úplně v prostředku. Za vodu nepojedu. Já pojedu doleva rovnou, protože tam už jsem byl. Tady už jsem byl. Ale tady jsem nebyl. Vezmu to takhle. Tam něco bylo ve vodě. Kružní cesta. Projedu tudy. Projedu. Nikde nic nevidím. Sakra, tady asi neprojedu teda. A jo, projedu. Dobrý. Takže jsme takhle trošku prozkoumat. Tady nic není. Já jsem teda čekal, že to bude tamhle. No. Tady už něco bylo. To je zase nějaký ďábelský zvíře. To nechci. Vrtulník. Ježišmarja. Jau. Ty parchante. Kdybych měl navolenou tuhletu zbraň, tak bych tě možná sejmu. No, on tam zdrhnul. Tak teď už ji zase nechci. No a už jsem zase tady pěšky, sakra. Ale už tady začínají se bránit. A teď vůbec nevím, kde jsem viděl tu nějakou věc, jestli jsem ji vůbec někde viděl. Tak já půjdu takhle rovně. Tam je ta pevnina, ty kopce, kam jsem se chtěl původně podívat. Tak uvidíme. Kdyby se tady se mnou aspoň někdo bavil, já nevím, jestli tu kartu mám najít. Asi jo, mám ji najít v nějakém baráku, jo. Mám přijít, tam to vystřílet a vzít kartu, protože takhle se tady sbírají věci. Pták černý nějaký, hnědej. Nějaká novinka. Nějaký sup. Si tady vypnu tu mapu, protože počkat, ještě bych mohl teda použít aspoň tohleto. Mě trošku poradí. Jo, takže baráky vlevo. Šikmo doleva. Teda doprava. Už ani nevím, na kterou stranu. Takže vlastně tak, jak jsem šel. Takže tam půjdu. Proberu tam nějaký baráky, doufám, že na mě budou hodný. Všechno mi dají. Nevím, jak daleko.
Zkusím ji takhle rovně. Mohl bych si sice... Jdi pryč! Zvíře po mně jde. Ono si jde asi jenom náhodně někam a zrovna po mně. Jdi pryč! Má to bílej zadek, je to nějaký jelen nebo ta srnka. Sakra, že ti odprásknu bazukou. Ten pták taky otravuje. Člověk si tady nemůže jít na vycházku. Jdi pryč, sakra. Tam něco je. Vypadá to jako nějaký stan. Stan světví. Co to je? Co to z toho? Ty, to zvíře mě pronásleduje normálně. Nech mě bejt. To je nějaký useklej strom. Já tě zabiju bazukou. No, teď jsem kvůli tobě trefil pařez. Minus 200 kreditů. Já nemám normální náboje, abych tady plejtval do nějaký srnky. Musím bazukou. No, ona jde po mně normálně. To možný. Počkej. Kdybych si mohl oddálit kameru. 4 bazuky. Zabijí. No, než vystřelí znova. Co já s ní budu dělat? Může tohle bylo přímo, přímý zásah, granát. Taky nic. A tam už byl nějaký barák. Minu bych na ní mohl chodit. Se tady něco rozletělo. Já se schovám do baráku. Hele, něco tady je. Poprvé jsem tam něco našel. Scroll? Nějaký dopis. Nemůžu to použít. To bude asi, že mám někomu dát, já si to chci přečíst. Nemůžu to použít. Nemůžu to použít, nic s tím nejde dělat. Nemůžu si to dát do ruky. Nemůžu. Mini si vemu. Jasný. Na to zvíře. Asi to asi uložím. Ještě jenom tak pro jistotu. Já to normálně nedělám teda, ale tady je to teda pekelný. Protože když tady umřu, tak než se zase dostanu do formy. Tady nic nevidím. Světlici musím hodit. Tam něco leží. To bude asi nějaký zvíře. Čekat. Já bych potřeboval se podívat, kde jsem to chtěl jít. Tady jeden barák jsem našel. To byl jeden barák, to bylo ono. Ale něco jsem našel. A tamhle člověk. Takže zase až dolů a po okraji a tam je konečně nějaký auto. Rychle pryč tady z té divočiny. Ježiš, ono asi ubíhá čas, i když na to koukám, nebo co, už jsem je tma. Ale srnka konečně zmizela, nebo co? Přestalo jí to bavit. Ten pták tady bude otravovat furt. Třeba nějakou brokovnici, nebo tou světlicí ho asi netrefím. Kam jsem to došel? Ale ono je taky možný, že ta kamera se ovládá normálně kurzorovýma šipkama a joystickem se chodí. A já, jak to mám namapovaný v oboje joystick i kurzorový šipky na kurzorový šipky, tak potom to dělá takovýhle brikule dohromady. Jo, takže tamhle další barák. Jo, a další člověk, takže jdu nejdřív za ním. Což mě teď napadlo, že to asi bude tím. Takže já bych si to mohl nějak vypnout, protože takhle... jak si to ale vypnu... To bych si musel předělat ovládání někam. Já si ho zkusím někam předělat. Gameporty. To si asi jednoduše nepředělám. Jak bych to mohl udělat? Ale někde... Počkat, input. Konfigurace 1. Ne, to taky ne. To asi teďka nedám.
Myš tady mám a do druhého portu mám zase... Jo, takhle. Že bych to dal na numerickou klávesnici. Joystick. To znamená kurzor no, tady. A to je, čím si budu mačkat. 0 a 5 je fire. No, to je právě blbý, že budu muset mít ruce úplně blbě. Ale aspoň to zkusím. Jo, chodím. Mina, kde se tady vzala, jsem ji hodil. Ježiš, já to nechci házet, ty. Změň si to na něco, pro boha. A počkat. Jak to, že zase chodím kurzorovýma šipkama? No, no ne, radši to nebudu měnit. Radši to nebudu dělat. Nechám to takhle, jak to bylo. Ale teďka... Ještě bych mohl zkusit, zase hodí minu. Nehodí. No, ale je to tím, protože teďka, když chodím normálně dopředu, tak se neoddaluje obraz. A když šipkou dopředu, tak se oddaluje. A já bych potřeboval právě... To tam mám ještě blbě nastavený. Nebo ne blbě, to mám jinak. No, no takže... Takže to není nevýhoda té hry, to je toho, jak to mám nastavený já. Dáme si tam do ruky něco bezpečného, třeba granáty. A tady byl někde ten člověk. A počkat, když já si dám tohle a tohle. Teď já můžu chodit, jo. Takhle a takhle to jde. Ale když budu chtít jít do strany, počkat. No jo, tady je to blbě nastavený v tom emulátoru, že tam to, na tom numerickém bloku se nedá chodit, protože pětka, ta je v prostředku a to už se mačka. A bych potřeboval mít rozložený ty šipky nebo ty směry stejně jako jsou šipky. Že jsou tři v řadě a nahoru nad tím je dopředu. Když to ono je to takhle jako do toho kříže a v prostředku mačkání, což se nedá ovládat. No ale teďka to takhle funguje. Jo. Teďka mám oddálený obraz a můžu si chodit kam chci a nemění se. A na šipkách si přibližuju a oddaluju. A zároveň teda ještě chodím. No. No ale já jsem se chtěl podívat sem. Takže tohle jsem vyřešil a stejně to používat moc nebudu. Takže úplně dolů. Takže asi takhle se tam... Prostě musím všechno prohledávat. Zjistit, kde kdo je možná. A až to budu vědět, tak se teprve někam dostanu. Čekat. To teda zkusím takhle na tom numeráku, ale až začnu omylem zase házet granáty, tak bude jasný proč. Nějaký divný barák tohleto. Zase potřebuji klíč, abych se dostal do kanceláře. Já mám nějaký papír, zkusím ho dát tomu vojákovi, ale nejdřív si ještě vemu lékárničku. Mám ubráno a ještě jednu. A to moc teda neléčí, jak tak na to koukám. Tak, doufám, že mi něco řekneš. Generál musí být zabitej. Asi. Tak když ho chceš, nebo... Nevím, jestli říká, že ho chce zabít, nebo jestli ho má rád. Já mu dám... Ne. Tady chci mu dát GIF. A tohle. Nechce můj svitek. No já tě ani zabít nemůžu. Hleda, že bych ti... Počkat, jsi blbej. Ale on jestli nebude blbej, tak mě zabije. Že bych mu dal bombu pod nohy. Se podívám, kde jsem. Tamhle. No, tak já budu muset potom jít úplně někam nahoru asi. Nebo tam všude, kdekoliv může být něco bejt. No. Takže já mu zkusím dát bombu pod nohy. Uvidíme, jestli je blbej. Si to moc nemyslím, protože když tady mě pronásleduje jelen, tak... Jseš blbej?
Je blbej. No tak to jsem si nemyslel. Cože? Ježíši, ono to sejmulo i ptáka. Minus 30 kreditů. Se mi snad zdá. Tak teďka musím doprava, tam je další člověk. Kde je nějaký generál, abych mu konečně urval hlavu. A nemám ani vozidlo. Celou dobu jsem si vozil krásně na všem. A teď tady chodím pěšo. Plavu. Pěšo. Pěšky se asi neplave, jo. Jak se plave? Se chodí pěšky. A plave se... Taky pěšky asi. Divný. A teďka tam musím přeplavat. Jak je to daleko. Nic nevidím. Hodíme signál do nebe. Tam je to hustý. 4 baráky, tak tam už něco musí být. A ještě je tam dělo a auto. Tak tam aspoň bude nějaká loď. To bude možná loď, když je to takhle na kraji u vody. No a to znamená, že tam budu se pěšky zase šaškovat. Na suchu. Ale mám minus 10, no. Jsem na to líp než minulé sice, no. Zase používám jiný ovládání. Dělo. Ale to je hodný. To je možná jenom proti těm nějakým vzdušným cílům. Loďka. To je ono. To je to vozidlo, který tady na mě čeká. Super. Ale aspoň tady prolezu ty baráky, teda, když už jsem tady. Ale i za tu loďku budu rád, když odpádluju dál. No, mini a palivo. Ale palivo nepotřebuju. Ale jo, jeden... Co je? Ježišmarja. Jsem střelil bazukou. No to je přesně ono. To je to, jak to ovládám na tom numerickém bloku. Když jsem zmáčknul tu pětku, když jsem chtěl jít dolů, no. Já nevím, takhle se to nedá na tomhle, s tímto ovládáním ovládat. A naštěstí mám 0 bazuk, takže příště už se neodprásknu. Tady si schovávají do baráku miny. Co to je za lidi? Kolik je tady baráků? Tamhle v tom baráku jsem nebyl. Ještě se podívám, to už mám jenom 3. No, tak už jenom 2 asi. Teď jsem v nějakém monumentu. Tady v tom baráku. Takže teďka půjdu dolů. A nebo nejdřív půjdu nahoru do toho baráku. A tady něco má být. Nějaký monument. No to je asi ta vlajka. Takže já jdu nejdřív tam, pak se vrátím tady do posledního baráku, tam už bude auto nebo normální loď snad. A vyrazím někam nahoru. Hele, lékárničky. Konečně hodnej barák zase. Tak jsem rovnou 2 použil a zase seberu další. Abych měl do zásoby. Tak. Takže, ale já bych ocenil ten radar přenosný. To bych opravdu jako, to by se hodilo. Takhle, já tady musím házet furt tyhle satelity, no a už mám jenom 2. To jich moc nezaházím. Když to ten radar, aspoň to jakž takž dělá podobnou službu, ne tak detailní. Ale furt lepší. Než když vůbec nevím, co je kolem mě. Hele, tohle už znám. Takovýhle, přesně takovýhle barák jsem už viděl. Nejsem někde, kde už jsem byl. To, no samozřejmě, že jo. No, takže teďka za tím autem, nebo co to je, doufám, že to bude něco vodního. A rychle nahoru někam pryč. Jediný, co mám novýho, je svitek. Nějaký kus papíru. Jsem to asi přešel. Já nechci vyhazovat zbytečně další ten. Takže asi budu muset, no. Vůbec nevím. Takže předposlední
signál vyhodím. Jo, je to tamhle, vpravo nahoře. A tady dole někdo plave? Co to má být? Co to má znamenat? Já se tam přece nebudu vrhat do té vody za ním. Nebo budu. Čekat, já potřebuji oddálit. Už mám oddálený teďka na max. No jenže já to teďka neuvidím. Já už nebudu plejtvat ten poslední. Tady nikdo není. Podíváme tady na mapu, tady vidím Paralyze, na log se nemůžu podívat. Proč se nemůžu podívat na log? Co je? Nemůžu. Ani mi to nic nenapíše, prostě se nemůžu podívat. To je dobrý teda. No tamhle je ta základna, tam teda zase přeplavu. A je tam loď. To je teda dělo, to není základna. Možná ho zkusím oddělat. Tak cvičně. Jestli to jde vůbec. Tak, tady si dám tyhle ty časovaný. Kde to? Za 40. No, to je ten vystřelovač samů. To mám i do ruky. Tak já nevím, proč na to tady mají takovou obrovskou strukturu a já to nosím v ruce. Tak, můžu konečně vyrazit. Podívám se na mapu, zobrazím si ji. No a teďka můžu jít nahoru, tam je takový ostrůvek. A nebo doprava, tam je taky ostrůvek. To je všechno potřeba prozkoumat. A nebo úplně nahoru. Kdybych byl generál, kam bych se schoval? Já tady moc těch lidí nepotkávám. Na to ještě nějaký generál. Mě tady zase někdo zastřelí, že jo? No jasně. No samozřejmě už je zase po mně. Toto vozidlo dlouho nežilo teda. A já už nemám ani ty časované bomby. Bych to potřeboval přetřít nějak na červeno, to auto nebo tu loď. No, tady je ta strážní věž a jinak tady nic není, ani barák. Mě neříkejte. Asi ne, no. To odsaď musím ručně odplavat. Já musím vyhodit poslední tady ten signál. Podívat se, jestli tady není nějaký vozidlo. Není. Tamhle dole je. Ale tam nasednu a hned mě odpráskne ta věž. Já to přeplavu nahoru. A tamhle je taky něco. Jo, to byla ta loďka. To je ta loďka pádlovací. A to vemu tady nahoru. No, už ani nemůžu sejmout tohleto dělo, protože já tady mám bazuku, ale to už se netrefím. No, nevím proč. Střílí to nějak vysko, hele. A jo, ale chce to dvě bazuky. Ale přendám si to na něco, co nemůžu už vyhodit. Aha, nepřendám. Já když mám nula, tak to tam sice mám. Ale jakmile to přepnu na něco jiného, tak už to zpátky nepřepnu. Na tu nulu. Mi to zmizí si v inventáře úplně. Takže nemůžu mít v ruce nic. Ale na tu dálku tam něco vidím. To bude zase dělo. To bude nějaký zase, to bude ta kancelář, která potřebuje jako vstup zase mít nějaký karty. A já mám polovinu životnosti. To asi jsem byl moc blízko té bazuky, nebo proč?
se mi teďka nic nedělo. Co to je? Myslím, že to dělo. Ne, to dělo, ne? Nějaký malý, ale... No, vypadá to tak. Tamhle je člověk. Jasně, potřebuji klíč, abych se sem dostal. S tebou si promluvím, tamhle běží zajíc nějaký. Má to bílej ocas určitě. Vypadá to jako zajíc. Má to 3 pixely, 2 hnědý, 1 bílej. Ten bílej bude ta bambule, ten ocas. A ty 2 hnědý to bude tělo. Tak něco mi řekni, prosím tě. Že generála musíme zabít. Jsem omylem zase vystřelil bazuku. Nebo aspoň jsem to mačkal. Tak, schytal jsi to za zradu. Kdeže co jsem? Jsem v plusu 130 kreditů. Že teď můžu daleko doprava. Tam je ale blbost, že bude generál, že jo, na takový nudli. Ne blbost, tam nepůjdu. I když bych se tam rád podíval, kdybych měl třeba auto nebo tank, kterým se dobře otáčí, tak bych se tam podíval. Ale teďka, když se tady ploužím, tak se nechci ploužit hodinu tam a pak zase hodinu zpátky. Takže já se budu ploužit radši hodinu sem. No a už jsem našel strom. Úspěch. Tak a tady po té nudli nahoru a tam se trošku porozhlídnu a nic tam asi nenajdu. S těma barákama nějak šetřej, televizi nemám. Akorát tamhle dole furt svítí ta žlutá tečka, to se mi prostě nezdá. A když jsem tam byl, tak tam nic nebylo, což je úplně divný. Nebo jestli je to jenom, tady budu zase mini, jestli je to jenom zhruba ukázaný, že v tamtý oblasti někde se pohybuje ten cíl na tu misi. Tak to by bylo, to bych tam musel jezdit kolem dokola, což by šlo. Taky by to dávalo smysl, že je to první mise a musím tam, že to mám ukázaný. Ale co je zase tohle za lavičku? To je natažený drát, já na něj šlápnu a ono to odbuchne mě to, že jo. To na to nešlápnu teda. Ale zase ta strážní věž, tady je to natažený víckrát všude možně. Ještě, že tady nejedu teda. Ale když už jsme tady, tak si odbouchneme tuhle tu věž, kterou ani nevidím nahoře. Je vysoká. Použijeme na to samíka. Jaha. 60 kreditů. No. Míň než za vojáka. No to jsem prošel tohleto. Tady tu nudli nahoru. No a co teď? Já si myslím, že generál nebude někde. Ale on je taky možný, že nebude v horách. Ale ono je taky možný, že ten generál bude někde za nějakýma těma zavřenýma dveřma. Vrtulník. Ho, a nějaká základna. Do toho vrtulníku radši sedat nebudu, protože mě tam hned odprásknou nějaký děla. A do té základny se nedostanu, že jo. Já už vím, proč jsem měl málo životnosti, protože mi odpráskli tu loď, ve který jsem seděl, že jo. To bylo určitě ono. Zkusím sem, ale to nemá šanci. Jo, to je dělo. To mě k ničemu. Ale to vede ještě potom dál. No ale aspoň se zkusím prolítnout teda někam, jestli to budu umět ovládat. Já z toho pak asi musím vyskočit padákem. Co je zase tamhle to? Kytka. Asi tam nechám odevřenou tuhletu mapu. Jestli mě hned oddělají. Nechte mě. Hned mě oddělali. Ani jsem nestihl vzlítnout, no. Já to přesně čekal, tohleto. Jenže když nemám ani ten přenosný radar, tak prostě nevidím, že je tady strážní věž, kterou teďka odprásknu mojím posledním samíkem. Nevidí, že jsem červený. Tak já ti to oplatím. Tady máš. No, tamhle taky něco je. Bude zase nějaký dělo. Nebude to auto? Hele, to bude dělo, ale je tam hangár. Doufám, že tam bude něco, co mi hnedka neodprásknou.
Už mám uchozený nohy. No, už budu skoro nahoře. A pak bych se asi vydal dole do... Nevím, někam. A oni mě hned stejně odprásknou zase. Kor, když tady míří to dělo, a to mě snad nebude zabít hned, ne? No něco tady je. Je tady kolo a... To, co je tohleto? Nějaký divný tank? Jsem to radši rozjel. Machine gun jsem rozsekal. Sakra. No a teďka já to vemu teda doprava. Víc to nejde. Hele, tady je pláž. Nebo co to je? Asi jo. No jede to pomalu, sakra. Co to je? Ale furt lepší než pěšky. Nebudu si stěžovat. Já bych potřeboval nějaký baráky vybrakovat. Nějaký lesy v horách. No, tohle to bych mohl taky zničit. Tak. Tohle se králík. Už to tady ničím jako profík, ještě mám 4 rány. Jau. Zlej tank. Jsme si nedomluvili, že tady budou i... Počkat, já do toho radši nepolezu, když se tady porozhlídnu. Co to je za kopce, sakra? Hele, voják. Na kopci. A chodící voják. Počkej na mě. Já za chvíli nebudu mít jak ho zabít. Ono má je zdrhá. Ty blbče. Co? Granát? Ti přilepím na hlavu. Počkej, zkusíme to. To je strašně daleko. Minu. Já nic nemám. Jenom granáty. A to nebude ten generál, jo? Ten by vypadal jinak. Počkej na mě. Moment, co když já použiju tady mluvení? No je to jedno. To se říká blbosti. Tak počkat, granát a zdrhnout. Ono to bouchlo hned, no. To nebyl dobrý nápad, ale mám plus 460 kreditů. Tak teďka se můžu konečně vrátit do toho tanku, který je ale obsazený někým, takže to mi asi nedají. Co já tady ještě mám? Já nemám nic. Nemám nic a lok mi nefunguje. Ale je to divný. Proč mi nefunguje ten lok? A proč je tam ta žlutá tečka? Asi jsem udělal něco blbě. Aha, on po mně nestřílel tank, ale něco jiného. To něco jiného bylo tady nějaký dělo. No je po mně. Ale mám 460 bodů. Každopádně já si to ještě načtu a ještě udělám jednu věc, protože mi to furt vrtá hlavou. Kde pak jsem? Já jsem tamhle nahoře někde úplně na druhé straně. Tak to ne, tak to si to nenačtu. Dáme quit. Když si dáme rovnou znova briefing, to mi nic novýho neřekne. Ale dáme quit game. Nechci, jo, tak. Ještě pak můžu zkusit nějakou jinou
misi. A já chci ještě jednou dojít k tomu. Počkat. Takhle se to oddaluje. Tak. A já chci. Ježíš, já zase tady nemám ani tuhle tu mapu. Sakra. Musím nejdřív tady najít. Chci se podívat ještě jednou na tu červenou nebo žlutou tečku, jestli tam opravdu nejde něco dělat, nebo jestli jsem toho člověka nějak nezajel dřív, než jsem s ním promluvil, ale tam žádný nebyl, tam byl jenom ten jeden, co říkal samý. No, tady mám log, mapu, hodinky a tak dále a tak dále. Nemám sice náboje, ale to mi nevadí. Si teď zobrazím teda tu mapu. Když si teď já použiju log, mám jeden log. No. Když si tam označím tohohle prvního muže. Tady vidím, že jsem já, že tam mám základnu a on je tady. Tak tam dojedu a ještě jednou uvidím. A furt mám jeden log, no tak já nevím. Zničil, nebo proč jsem ho neměl potom? Takže, jedu. Dojedu tam. A uvidíme. Podle mě první mise nemůže být tak těžká. Tam musí být, dojedu sem, tady mu urvu hlavu a je to. A ne, takovýhle opičárny, že tam projíždím celou mapu. A jak je to vymakaný, jak se ta loď, teďka mám vyplej motor nebo plyn na nule a když ho přidám, tak se to prostě reálně naklopí, jakože jich chce jet. To je prostě pořádně vymakaná hra. Mě tady zase budou zabíjet, protože nejsem převlíknutý, že jo. Doufám, že ne. Já je nezabiju ani, protože nemám žádný zbraně. To bude srandy. Kopec. Takže i kdybych ho našel, tak on na mě zautočí a zabije mě. Ale já tam stejně najdu jenom normálního vojáka nic. Jediný, co jsem vlastně za celou dobu našel, co nebylo nějak, nebo co bylo nějaký speciální, tak byl ten svitek. Který nevím k čemu. Někdo ho určitě chce. No, přelezl jsem hory. Teďka přelezu, tam bude voda. A hned zatím to je. No, tady je naše základna. Druhá. To je asi prostě nějaká druhá naše základna, nebo já nevím. Co je tohle? Jaký velký shooter. Přece hned u naší základny nebo naší vlajky by nebyl generál nebo něco. By tam nebylo cizího, zlýho. Kdyby mi to aspoň napsalo nějak podrobnější, co, kde ho mám najít, nebo najdi na celý mapě, jo, tak bych aspoň věděl. No to je tenhle ten barák. To je jako proto... Proč je to tady, tohleto? Co to je? To nejde sebrat. Ale je to jenom v tomhle baráku, že jo? To je prostě jenom dekorace. To tady vůbec nic není. Ale tenhle ten barák je z nějakého důvodu označený na mapě. Proč? Proč tohle to je označený? Když to zničím, tak se mi akorát odečtou body. A k ničemu to není. To jsem z toho blázen.
Vyšleme signál do vesmíru. No a tady nic není. Tady je jenom ten barák označený. A nic. Tamhle v kopcích je zase jenom vlajka a nic. A tamhle je ten jeden člověk, kterýho jsem už minule potkal a ten mi řekl o generálovi, já jsem ho zajel a jako vždy. No. Takže nevím. To bych chtěl delší hru. Já ještě zkusím teda tam ty jiné možnosti, co tam byly. Dáme si quit. Dáme si start novou a mise. Teď si asi budu vybírat ze všech misí. Si myslím. Ne. Mise jedna. Takže by Hunter bylo jako, že mám lovit ty generály, jo. A o ničem jiným, že by to nebylo. To nevím. Tady mám misi, že musím zničit jednu benzínovou skládku, jo, cože. Mám se podívat do logu, abych viděl cílový souřadnice. A vrátit se před 17. hodinou prvního dne. No to je aspoň jasný. A zase mě ten log nedajte. Hele, teď je tady to zvíře. No to je zase ta kačena. A jsem teďka jinde. Já nemám mapu, tak se ani nepodívám, kde jsem. A rozhodně jsem někde jinde. Dali mi sem kolo. Aspoň myslím, že tam bylo, že jo? Jsem se mohl vzít. Chodím pěšky. Tady zase nazbírám tyhle věci. Ale radar mi to dalo. Tak se mi to líbí. Hodinky si vemu. Jiná mapa úplně. Na každou misi úplně jiná mapa. Podíváme se do logu. Mi říkali, že mi ukážou souřadnice. Tohle jsou obchody. A tohle je skládka. A já jsem kde? Cože? Jaký nesmysl. A tamhle zase žlutej tady. Jo, tady to je. A to už je lepší. A myslím, že tady. Tady jsem já. Že já bych musel sem tady to něco udělat a dojet tam. Zkusíme to. Já aspoň vím, co tady mám dělat. Tak to zkusím. Tak, tady zařadím a můžu si tady čekat. Až tam dojedu. Doufám, že nenajedu na minu cestou, že jo? Jak mám ve zvyku. To teda ve zvyku nemám. Já jsem zkoumal, co to je. Nevěděl jsem, co to je. Jo. Byla to mina. Před 17. hodinou, říkali. Takže na to mám 7 hodin. Minuta je jako sekunda. Tamhle vpravo něco je. Na radaru. Si mě tady zase něco hned odpráskne. Mám 4 náboje. Tak. To vypadá na nepřátelskýho vojáka. Mám zbraň. Mám nějakou jinou? Nemám. Mám jenom pistolku. Jsi zlej? Já si to přiblížím. Kámo, nevadí ti to, že jsem tady? Generál, kecaj to samý. Tomuhle to vadí. Já ses tady vzal. Já ho nemůžu zabít, já ho nemůžu trefit. Dobrý. A proč já mi ten nic nedělá? Já nemám lékárnu. Čekat, podíváme se, jak to tady vypadá. Člověk, moje loď
A tamhle vedle nějaký věci. A jinak tady nějaký tři věci. A na radaru by to mělo být tohle. To mám asi zničit teda. Jenže já nemám žádný zničující zbraně. Co s tím? Si oddálím pohled. Takhle. No, takže tohle to asi mám zničit. Tyhle ty stožáry. Akorát, že já nemám zbraně, ale tahle loď měla nějaký střelivo. 4 bych mohl zkusit. Takhle otočím a teďka vystřelím takhle. Jsem to trefil. Zázrak. Jsem ani nečekal. Takhle. Dobrý. Jo? No tak to není na vodu, to je na palivo. Na palivo, jo. No jo, ale... Jak mám se střelit tohle? To už mi neporaděj. Odsaď, jo. To asi nedám. Mám 2 rány. Musím vyměřit. Takhle. Nebo takhle spíš. O, ostrostřelec. Takže teďka bych se mohl jít vrátit, ne? Jak to vypadá? Fuel dump. Jo, ty byly jenom tam. Tady to pořád ukazuje, že tam jsou. Takže já jedu domů. Jestli to stihnu, by to mělo klapnout, ne? 13 hodin. Dám si tady radši mapu. Takhle bych si představoval první misi. Nevím teda, kde se tam vzal ten nepřátelský voják a proč tam ten tam nic nedělal. To byl asi jenom hlídač, tomu to bylo jedno. No a tady teďka vlezu do mojí základny a mission complete, si myslím, že se stane. To bylo na tomhle ostrově, nebo až na tom druhém? Hele, vrtulník. Jo. Yeah. Bylo tady. Moment. Já si to uložím a pak ještě vyzkouším vrtulník. No bych ho mohl vyzkoušet rovnou, že jo? Asi tam doletím vrtulníkem. Tohle to vypnu. Tady mě nikdo zabíjet nebude, když je tady hodná základna. 14.00. 3 hodiny ještě mám čas. Tak, mám padák. Asi nemám padák. To tady vypadá, mám. Asi myslím, že... Aha, no tak to jsem letěl dlouho. Já musím držet a když dám držím a nahoru, tak tím stoupám. A když držím a dolů, tak klesám. No tak to jsem se moc neproletěl. Málem jsem to ani nepřežil. No. Mission complete. No, uspěl jsem v mojí misi a za to jsem dostal 200 kreditů. To je vejvar. Teďka po mně chtějí misi 2.
tady budou asi nějaký vyznamenání. Mise 2. Musí zničit jeden radar a jednu komunikační jednotku. Zase za nějaký čas. Podíváme se do logu. Jenom tak pro zajímavost. Tady máme obchod. Tady máme radarovou jednotku uprostřed mapy. A kousek vedle komunikační. Dobrý, takže tohle jsou normální mise. Asi mi to připadá jako normálnější hra než tamto, co jsem hrál s těma generálama. Ale to byla taky mise jedna. A bylo to takový jako živější, že jsem tam musel prozkoumávat a tak. Tady prostě jdu jenom prostě mise. No. Takže ono to odpovídá. No a to poslední bylo co? To bylo akce. Tak to mě moc nepůjde tady, když jsem se zkoušel zabít toho jednoho vojáka, tak jsem myslel, že ho ani nezabiju. Takže musí zničit 6 těch benzínových stanic, 4 radarové jednotky, 4 nepřátelské pevnosti a 1 nepřátelskou základnu. To je dobrý. To nebude asi tak jednoduchý. Ale rovnou mi dali náboje. A to je všechno. A ani mi nedali ten log. Bude asi tady. Ale cuká se to dost i tady teda. To, tady všechno je, tak se podíváme do logu. Televizi mi dali. Já si to oblíknu. Tak. Zase úplně jiná... Sakra! Takový seznam. Počkej, kde začínám? No začínám tady, jo. No bílá tečka jsem já, mě to mate hrozně. Bílá tečka jsem vždycky já a žlutá je to, co tady označím. A přímo tady? Ne, to jsem já. Kde to ukazuje? Tady. To je nějak divně vidět. Ten benzín. Teď je tamhle vlevo dole, tady. No prostě, no tam jich je hodně. Radary v prostředku. Nepřátelský základny. Ta je kde? Tady. Úplně všude. A nepřátelská hlavní základna? Ta je tady. No. Tam řádě nějaký kačeny na tom. Na rybníku. No, takže to by stačilo, si myslím. Spouštěl jsem to dlouho, protože jsem chtěl, aby to bylo trošku plynulejší. Nevím teda, jestli se mi to podařilo. Myslím, že trošku plynulejší to je asi, než to bylo úplně tam na začátku, protože to bylo hrozný, jo, na ty 500. Ale pořád to není ono úplně, jak bych si to představoval. Ale asi kdybych to zkoušel díl a nastavil tam správný nebo lepší hodnoty nebo vybral lepší nějakou funkčnější kopii té hry, tak by to potom běhalo krásně plynule. Takže to myslím, že by to ještě mohlo jít vyladit. Jo. Ale říkám, záleží to na té hře, jestli to vůbec ona umožňuje, protože některý jsou udělaný tak, že jsou načasovaný, že to zkrátka víc FPS nikdy neudělá, když to budete mít na dnešním PCčku. Toto renderuje vždycky několik snímků maximálně a zbytek výkonu je tomu úplně jedno. Ale to nevím, jestli je tenhle případ. Řekl bych, že ne. Tady i když jsem někde na konci, kde už se nic nevykresluje, tak se to krásně splynulí. Takže tady by to podle mě ještě šlo nějak vyladit, když se to správně nastaví. No a jinak už na začátku mě to překvapilo, protože ty cheaty, co jsem si tam mohl navolit, všeho takových několik stránek věcí, co jsem si mohl navolit, různý zbraně a věci, antibiotika, jsem vůbec nepotkal takové věci. Jak říkám, za celou dobu jsem z těch speciálních věcí sebral jenom kus papíru. Ty ostatní byly, jako to mi dali na začátku, nebo jsem někde našel kousek od domova, ale nebo byly normálně jako kanistra, tak to nepočítám za něco speciálního.
ale to, co se má k něčemu použít, třeba jako vstupní karta a tak, tak z toho jsem našel jenom jednu věc, ten svitek, který ani nevím, k čemu byl. Takže za mě úplně šílená hra, propracovaná, všechny možný vehikly, do kterých můžu nalíst a jezdit s nima. Znášedlo, vrtulník, ještě v letadle jsem nebyl akorát. Různý tanky, jeepy, nákladňáky. Nejlepší je potom to kolo, anebo ta loďka s pádlama. I za tu bych byl potom vděčný, abych nemusel plavat ručně. Takže epická věc. Teďka tady se mi líbí, že si můžu něco sebrat a použít to, takže se mi to tady jako upgrade vlastně to ovládání. Takže tady vidím tu televizi, ten radar, nebo že si nasadím hodinky a začnou se mi tady ukazovat hodiny. I když to dostanu hned na začátku, tak je to ale super, že to můžu takhle použít. Trošku mi tam vadí to, že když přejedu ptáka, který mi nabourá do čelního skla u auta, takže mi to ubere 30 bodů nebo kolik. A za vojáka nepřátelského zabitýho mám 70. Ale jako, kdybych hrál na body nebo na ty kredity, tak by mi to asi vadilo, protože to moc neovlivním, jestli ten pták tam přiletí nebo nepřiletí, ale takhle nějak mě to extra nevadilo, no. Spoustu věcí tady ještě nevím, čemu jsou, že třeba tady ten ukazatel dole toho života. Podle mě to bude nějaká vesta, kterou si oblíknu a budu to mít ještě tady, nebo nevím. Tady u toho benzínu jsou taky dvě čárky, to jsem moc nestudoval. Mě vždycky upozornilo, když mi docházel. Mluvit, to jsem si moc nepokecal, že jo, nějaký lidi tam, ty civilisti mi něco jako radili, ale to bylo asi tak všechno, ten voják vždycky řekl nějakou ptákovinu jenom. Nic po mně nikdo nechtěl, takže když jsem někomu něco cpal, tak taky si to nikdo nevzal. No ale jinak prostě padák jsem ještě ani nevyzkoušel, že jo, protože jsem se s tím vrtulníkem hnedka rozmáznul vozem. A nebo s tím cizím tam mě hned sestřelili. Což je trošku nebezpečný, jo, protože tady se musí trošku plánovat a nejenom do něčeho nasednout a slepě někam letět, protože mě hned sestřelej, ale nějak to občíhnout, mít aspoň tady ten radar přenosný, abych viděl, co je kolem mě, nebo abych si to aspoň zjistil tady tím. Když už tady budu mít vrtulník někde na cizím území a vidím, že kolem mě jsou nějaké věci, tak s ním nebudu vzlítat, jo? Ale podívám se aspoň na satelitní snímek, co tam je. A když tady uvidím dělo, tak s ním nebudu vzlítat, ale půjdu tam a zničím to nejdřív. No, a já jsem se tam vrhnul hned a hned bylo po mně. Takže takhle vrhat se někam to není moc dobrý, protože ještě oni mají i naváděcí rakety, takže se tomu blbě vyhejbá. A hnedka mi to vybouchne, ale zase je dobrý, že mě to nezabije, že mě to sice zraní, ale vyplivne mě to vlastně živýho. A když, možná to bylo tím, že jsem byl převlíklý za červenýho, takže mě to vyplivlo a už mě nechali bejt. Ale možná by mě nechali bejt, i kdybych byl normálně takhle zelený, ty děla, myslím, protože ty asi po lidech nestřílej. Ale ty vojáci by mě asi zabíjeli, když... No jako tamten, já jsem byl červený, přišel jsem k zelenému v tom kostele a on po mně začal střílet. No. Ale jak jsem se zase převlíkl do zelená, tak už byl hodnej. Takže za mě obrovská hra. Každá ta mise má svoji mapu. Dá se tam toho hrozně prozkoumávat. Je tam hrozně moc všeho, prostě... A hlavně těch dopravních prostředků a ty zvířata, proč po mně šel ten jelen pořád. Jsem se ho nemohl zbavit parchanta, no, ani trefit bazukou. Už jsem si řekl, že ho zastřelím aspoň tou bazukou, když jsem si chtěl šetřit, ale jsem se netrefil. To ovládání, to míření je trošku problematický teda. Stejně jako když jsem potřeboval zastřelit toho vojáka tou pistolí u toho benzínu tam, co jsem potřeboval zničit, tak to byl taky trošku problém. Ale jinak teda se snažili tady dělat do toho všechno, co šlo, takže za mě perfektní hra. Chtělo by to hrát ještě díl, aby se to pořádně prozkoušelo, chtěl bych urvat generálovi hlavu, aby konečně zjistil, jak na to. Takže muselo by to nějak během té hry bych si musel ukládat tu pozici. To asi je lepší ukládat to v tom emulátoru, protože tady bych musel vytvořit disk a potom to vždycky ukládat. Takový zdlouhavý, v tom emulátoru se to dá nastavit na jednu klávesu, že zmáčknu, je to uložený, zmáčknu, je to načtený a v klidu. Takže tady jako, což je podle mě trošku nevýhoda, že to závisí na tom saveu. Když bych to hrál normálně na Amize, tak tam budu mít právě tady ten problém s tím, že to budu za každým, já nevím, přeplavu jednu vodu a budu si to chtít savenout, aby kdyby mě něco zabilo, abych to nemusel zase buď úplně hrát znova, což je úplně nesmysl, se celý úplně znova,
To je úplná sebevražda. A nebo, že budu o kus, moc velký kus zpátky a budu dělat zase to, co už jsem dělal. Nebo prozkoumávat a probírat ty baráky. Takže by mě to nutilo každou chvíli sejvovat. By bylo lepší, kdyby to bylo nějak jinak vyřešený tohleto, že já nevím jak, že když by se to nějak samo pamatovalo, poslední navštívený barák, poslední vlezený auto, a když umřu, tak od toho momentu by mě to se odstartovalo, ale nevím, jestli by to vůbec šlo, protože tady je hromada věcí, kdo ví, co všechno to ukládá, třeba celý ten stav toho světa, nebo nevím. Takže asi tak jednoduchý to nebude, ale určitě by to šlo udělat nějak líp, abych tady nemusel furt saveovat tady přes tohleto menu každou chvíli. Protože to potom otravuje, že jo? Když člověk půl hodiny hraje, umře najednou, že kvůli tomu, že šlápne omylem na minu nebo nabere jelen. No a teďka má zase tu půl hodinu hrát to samé, co už hrál. No, tak to je otrava. Že tohle bych chtěl trošku vyřešit nějak, určitě by to nějak šlo. Ale jinak super hra. A chtěl bych si to zahrát ještě víc, abych se někam postoupil v tom Hunterovi, nebo abych vůbec zjistil, co to je zač. Tam bych potřeboval prozkoumat celou tu mapu, úplně komplet. Mě zajímalo, jestli by po mně stříleli ty děla, i kdybych jel na kole. A když jedu nějakým autem, tak po mně střílej, to je jasný, ale na kole? To by byl možná ten způsob, jak se tam dostat a pohybovat rychlejš. A aby mě nezabili. Ale možná by mě to sejmulo i tak. Moc tomu nevěřím, že by vynechali to kolo, ale takovýhle propracovaný hry by to mohlo být. No, a zapisovat i ty poznámky si tady můžu. Já to ještě vyzkoušel, jsem to ještě neviděl. Přidat, počkat. To funguje. Tohle to vymažu a přidám. Jo. Enter. Jo, já tam musím napsat pozici. Já myslel, že to zapíše tam, kde jsem já. X 155. Já to tam takhle. 155. Y 38. Je to tady. Jo, na mojí pozici to problikne. No, zkrátka vymakaný. Hrozně vymakaný. A umí to i plavat, což GTAčko neumí. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, nevím, jestli umí plavat. A tady Hunter 1 už umí plavat. No. Takže za mě rozhodně hodnocení super. Neskutečně obří a promakaná hra. Já to teda ukončím. A vylosuju hru na příště. To máme tady. Odjedu s kamerou na původní místo. Tak Huntera tady můžu odstranit. Tady odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze které budu něco hrát příště. Což bude. A bude to zase Amiga. Takže co to bude? Ježíš, tam budu zase znova dávat ten obří seznam. Takže to bude chvíli trvat. Ale jistá je jedna věc, že Huntera už to nevylosuje. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo si můžete vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. Tak a my tady teďka musíme počkat chvíli, než to dnešní PCčko dokáže zpracovat seznam 3000 záznamů. Až to z toho nereaguje. Ale už to bude, takže já už si připravuju ruku a budu klikat tady na to tlačítko a to je právě teď. A pak
To zvětším na celou obrazovku, což je právě teď. A pak vylosuju hru, kterou budu hrát příště z Amigy, což je právě teď. Co to je za dlouhý název? Starflight 2 Trade Routes of the Cloud Nebula. Dlouhý název. Vůbec to neznám, ale zní to dobře. Protože je to něco ve vesmíru a kde se bude obchodovat. Ale jelikož jsem o tom nikdy neslyšel, tak to asi nebude moc dobrý. Ale takovýhle hry se mi líbí. Kde někam jedu, tam nakoupím chleba za 10 korun, pak jedu do jiný galaxie a tam ho prodám za 100. A vydělám. Tak doufám, že to bude ono, něco takového. Jenže to bude zase většinou, takovýhle hry bývají strašně složitý, že ani nepřijdu na to, jak se tam nakupuje nebo odstartuje. Dáme si ještě dva náhradníky, kdybych neuměl odstartovat nebo vůbec spustit tu hru. Tak místo toho náhradník číslo 1 by byl Yabato. Tak to je naopak zase hodně krátký název, ale vůbec nic mi neříká, zní to japonsky akorát. A druhý náhradník? John Loves Ultimate Darts. Tak to budou nějaký šipky, házení šipek. To mě jako hra vždycky bavilo. Ale vím, že jsem hrál nějakou hru se šipkama. A myslím, že to bylo na hrací automaty. A protože to bylo na klávesnici, tak to bylo hrozně lehký. Protože tam jsem si to vždycky nějak odměřil. Ono to evidentně na tom automatu mělo jiný ovládání. Nějaký asi fyzický házení něčeho, nebo já nevím. Ale na té klávesnici to bylo jednoduchý. Tam jsem prostě zmáčknul a držel určitou chvíli. A pak jsem to vychytal, že když jsem držel pořád stejnou dobu vždycky, tak jsem to trefil vždycky tam, kam jsem chtěl. Takže to vůbec nemělo smysl. Což se tady dít nebude, ale tady se to vůbec dít nebude, protože se bude hrát něco jiného a bude se hrát nějaký vesmírný obchodní simulátor. Ani se to sem nevejde. Starflight 2. Druhý díl, takže že by tam byl ještě i první. Můžeme se podívat. Starfleet. Takže to tady vůbec není. To je asi dohromady. Tady. Starflight 2. Starflight 1. Aha. Takže když vyšla druhá hra, tak to asi nebyla úplně velká blbost. Takže to může být něco dobrýho. Tak, fajn. Tak to jsem na to zvědavý, jestli to budu umět vůbec ovládat. Tak jo. Tak příště budeme ve vesmíru obchodovat, doufám.